Dobrý večer, díky, že jste přišli. Dnešní diskuzi se pokusím moderovat. Jestli mě neslyšíte nebo nerozumíte, prosím, řekněte. Vykání moc nezvládám, tak budu ráda, když si všichni budeme týkat. Děkuju. Já jsem Alma Lily Reiner a jsem autorkou projektu Nobody Likes Dirty Girls. Nikdo nemá rád špinavý holčičky, je věta, kterou jsem od rána od dětství slychala stále. Vyslovovali můj otec a ta špinavá holčička jsem byla já. A jak jsem vyrostla, tak jsem pochopila, že zrovna v tomhle měl můj otec pravdu. Je to totiž tak, že když nějaký otec znásilní svou dceru, znásilí celá společnost. Jsou to totiž další, kteří zhrají svoji roli. Matka, příbuzní, sousedí, učitele, rodiče jiných dětí, sociální pracovnice a další, kteří většinou aspoň něco tuší, ale nic pro ochranu dítěte neudělají a rádi chrání jen sami sebe. Když jsem už byla dospělá a konečně se mi podařilo od otce utéct, a už jsem chtěla a potřebovala vypravit, co se mi stalo, jak mě přibližně 20 let zneužíval a mučil a psychicky vydíral, uvědomila jsem si, že na konci té cesty nikdo nečeká s otevřenou náručí. Místo toho tam stojí Zed. Jejda. Taková Zed, pravděpodobně jeden z největších kulturních monumentů. Pevná, majestatní, vytvořená patriarchálními strukturami. A my, jako slušní občani, i společně udržujeme pomocí strachu, ignorance, stigmatizace, sexismu a stereotypu. Můj otec by na tomhle řekl, lásko moje, měla bys už dávno vědět, že přece není kam utéct. Trvalo mě léta, než jsem pochopila, že můj příběh není u mě. Musím se vám přiznat, že horší než to samotné znásilňování je to ticho. A proto je záměr naší diskuzi velmi jednoduché. Dnes večer nebudeme mlčet. Máme tu tři přednášející, Danielu Baráčkovou, Alexandru Markovou-Frankovou a Jitku Polákovou. Každá si připravila krátký příspěvek o sexuálním násilí z jiného společenského hlediska. Po příspěvcích bude následovat otevřená diskuze. Začneme Danielou Baráčkovou. Daniela je multimediální umělkyně. V roce 2005 natočila video s názvem Trump. Video má 2 minuty a než Daniela promluví, pustíme si ho. Na tomto místě stávala malá dřevěná chata, v které bydlel Trump. In this place was a little wooden cottage. In this cottage lived a countryman. Kousek odsud jsem jako malá jezdívala do stanového tábora. When I was a child, I used to go to a holiday camp nearby this place. Když mi bylo asi 10 let, muž, který bydlel v této chatě, mě navštívil. When I was 10, I slept in a tent and a countryman came. Bylo to v noci, sedl si na moji postel a hladil mé nahé tělo svojí koženou rukavicí. He sat on my bed and touched my body. He had leather gloves. Lehl si vedle mě a zůstal celou noc. He laid on my bed next to me and stayed all the night. Asi před 5 lety chata zhořela a Trump v ní zemřel. 5 years ago, this cottage fired. The countryman died inside.
Tento příběh je věnován jeho památce. This story is dedicated to him. Ráda bych mu vyřídila, že na tuto zkušenost nikdy nezapomenu. I have never forgotten this experience. No, je hrozně těžký do toho vstoupit teda. Že se byla taková příjemná, uvolněná atmosféra a najednou, já jsem nevěděla, co Lily bude povídat a vlastně nerada koukám na tohleto svoje video. A když mě Madla oslovila asi 2 měsíce zpátky, původně to byla Madla, kdo mi napsal, že vlastně se připravuje tato diskuze na téma zneužívání dětí v umění, tak jsem si to vlastně trošku abstrahovala, že jsem si říkala, tak dobře, tak buď je to jako zneužívání, jakoby o zneužívání dětí v umění, jak umění mluví o zneužívání dětí, anebo naopak, jak se zneužívají děti pro umění. Tak takhle jsem si to jakoby ty dvě témata vysvětlila. A poté mi teda Lily poslala, nebo mě oslovila a poslala mi anotaci k této diskuzi a k výstavě, kde už to v umění bylo vynecháno. Takže jsem to vlastně celý zase přehodnotila a chtěla jsem se na to nějak připravit, nebo Lily mě poprosila, abych si připravila nějaký krátký příspěvek, což vlastně je docela jako jiná situace, než jak běžně mluvím o svých věcech nebo o svém umění, je to víc jako v takové teoretické rovině. Takže jsem vlastně dlouho nevěděla, jak to uchopit a o víkendu jsem se teda přemohla a pustila jsem si po několika letech tohleto svoje video a vlastně ta moje jako vnitřní reakce byla na to, že mi to hrozně nepříjemný, což není nic překvapivého pro vás, ale to je právě ten paradox, nebo to, o čem vlastně budu mluvit dál, že když jsem to video natáčela zhruba před 10 lety, tak vlastně ty emoce u toho byly úplně jiný. A tak jsem si říkala, tak dobře, tak to prostě udělám osobní a budu tady za tu, ani ne tolik jako umělkyni, ale spíš za tu oběť. A říkala jsem si, že vlastně by mohlo být zajímavý téma, nebo takový jako ilustrativní pro tohle téma, jakým způsobem vlastně se to vyvíjelo v čase to video samotný, nebo za jakých okolností vzniklo a jaký souvislosti nebo další okolnosti přineslo do mýho života. Tak možná bych začala teda u toho vzniku videa, to bylo asi v tom roce 2005 nebo 2006, kdy jsem studovala na UMPROM v ateliéru Jiřího Davida a Milana Saláka u dvou takových silných mužských autorit. A vlastně to bylo asi na podzim, nevím, prostě na začátku druháku. A vlastně tím cílem nebyla ta zpověď samotná nebo nějaká terapie, ale ten záměr byl natočit jakoby dobrý pís s tím, že vlastně jsem tehdy vůbec nevěděla, s čím zacházím. A teď s odstupem těch 10 let si myslím, že jsem jakoby někde jinde. Mnohem více uvědomuji hloubku toho sdělení. No, takže to je jeden takovej, vrátím se úplně k tomu natáčení, jak to vzniklo vlastně dost jako spontánně a náhodou, kdy jsem se vyskytla po nějaké jako době jako dospělá v Spartu kamarádů a se svým bývalým přítelem vlastně nedaleko téhleté chaty, kde jsem jezdila do toho stanovního tábora jako malá celou základku a měla jsem sebou kameru a říkala jsem si, tak třeba o víkendu tam něco natočím, udělám tam nějaké umění a teď jsem to tam jako řešila v hlavě, že co teda jako natočím a teď mě jelo jako současně, vlastně mi pořád naskakovalo, že mi někdo jako nedávno řekl, že tato chata, která bydl tenhleten, nebo bydlel, on tam jezdil jako, prostě tam jezdil na víkendy tenhleten pán, tak že údajně teda zhořela a že on tam zhořel taky, někdo mi to prostě říkal. A já jsem se chtěla utvrdit v tom, jestli je to pravda a v takovém jako kopci, kousek od toho stanovního tábora, 20 minut asi pěšky. A to místo vlastně bylo i důležité v tom dětství, mimo jiné
nebo že jsem to místo dobře znala, protože se tam odehrávaly různé prostě bojové hry a když se dělala nějaký noční pochod, tak to vždycky končilo na tomhle místě, u téhleté chaty. Takže pro mě jakoby důvěrně známý místo, tak jsem se vydala s kamerou a s tím bývalým přítelem na to místo. A to je hrozně divný o tom mluvit, protože jsem o tom nikdy jako z téhleté osobní roviny nemluvila. Nikdy jsem to nerozkrývala pozadí toho vzniku toho videa. No a najednou jsem byla na tom místě a vlastně vzniklo tohleto úplně jako spontánně. Ten přítel stál za kamerou, to je taky vlastně taky důležitý možná jako fakt, že to byl prostě muž, se kterým jsem tehdy, už nevím, jestli už jsme byli rozejtý nebo ne, chodili jsme spolu asi 5 let, který na to vlastně vůbec jako, jako nic, prostě reakce nula. Jenom mi to pomáhlo přeložit do té angličtiny a já jsem to po něm opakovala takhle stroze, že to je vlastně úplně jako směšený a z dnešního pohledu vlastně dost výstižný pro, i pro kontext toho místa, ve kterém jsem vyrůstala nebo kam jsem jezdila na ty tábory, což je vlastně Vysočina nebo Jižní Morava. A no, takže jsme to takhle společně natočili, to video mělo relativně ve škole sklidilo úspěch u mužů, i když to bylo takový, ty reakce byly nejdřív pro mě jakoby rozporuplný, ale tím, že vlastně se to, je to moje nejvystavovanější video, což je taky takový paradoxní, jsem říkala Lili, jako ve vztahu k tomu tématu, nebo k tomu, že já to tak jako si myslím, že vlastně tyhle ty přes příliš osobní věci úplně oblíbený nebývají, ale asi je to, nevím, čím to je, prostě je to moje nejvystavovanější video, asi to nějakým způsobem prostě funguje. A no, takže vlastně se to nějak jako, prostě to fungovalo a no, takže to je prostě to, jakým způsobem to vzniklo. Potom další taková, jsem si napsala asi 6 bodů, které mi prostě v té minulosti přišly nějak jako důležitý. Potom se to vystavovalo na výstavě Věcné stavy, kterou dělal Václav Magid v Karlin Studios v tom roce 2006. A to bylo pro mě zase jakoby zajímavý v tom, že jsem sledovala reakce diváků a polovina lidí se u toho smála a polovina vlastně byla docela zaražená. A mě mnohem víc zarážely ty zaražený lidi, protože v té době, kdy jsem to točila, jsem možná ještě úplně jakoby nepopsala, se do toho trošku zamotávám, že vlastně já jsem to točila dost jako s tím, že teda nevím, jako s čím zacházím a ty emoce v tom jako vůbec nebyly, že mě zarazilo, že někoho to jako zasahuje, že to někoho zraňuje, jako bych vlastně mluvila o někom, kdo stojí vedle mě, nebo že to vlastně vůbec nejsem já. Takže to byl takový první impuls, nějaká zpětná vazba pro mě, pro můj nějaký osobní život, pro moji psychiku, že to úplně nějaká legrace není to asi působí, když mě posloucháte jakoby směšně, ale myslím si, že to může ilustrovat jako spoustu. No, že to člověk jako skutečně v tom dětství to jakoby vytěsní a stojí jako léta a možná někdo i celý život jako vedle toho a to přesně se dělo. No, takže tohle to byla druhá taková situace a potom, co byla vlastně jaká největší jako impuls, nejsilnější, kdy jsem to ukázala teď už současnému manželi a svůj jako největší kamarádce, ona to viděla na výstavě, on to viděl u mě doma, já jsem mu to ukazovala jako jedno ze svých videí a on se z toho skoro zhroutil a musel to prostě rozdejchat a já jsem tu jeho reakci taky zase jakoby nechápala, ale uvědomila jsem si, že to teda asi jako je závažná věc a tak jsem si říkala, že by bylo fajn vlastně s tím něco dělat a čím dál víc jsem přemýšlela jakoby o sobě, jakým způsobem se mi to promítá do toho osobního života nebo do toho intimního života a postupem času jsem na tom začala nějak jako vědomně, nevědomně pracovat s tím, že jsem od té doby absolvovala několik let jako individuální skupinové terapie, což nevím, jestli je prostě zajímavá informace, každopádně bych to, mám prostě s tím jako jenom pozitivní zkušenost, ale chci tím říct to, že vlastně i přesto, i když jsem se teď po letech pustila, už to mnohem víc jakoby jsem schopná jako odprožít a uvědomu si tu závažnost toho, že to malý dítě jsem byla já, ale pořád jako je to vlastně hrozně těžký, no, se tam vrátit ale vím,
že to určitá ochrana zároveň, že prostě je to vytěsněn, protože prostě život jde dál, jsem dospělá, mám dvě malé děti a nějak víc jako s tou realitou se snažím zacházet tady a teď a vlastně se tomu nějak jako přizpůsobit a udělat si to hezký, ten život. I aniž bych to prostě nějak úplně jako odprožila zpětně. No a ještě další taková zajímavá reakce, která byla asi dva roky poté, co jsem to natočila, tak jsem si říkala, tak jo, tak minimálně jako bych to mohla použít jako nějakou takovou osvětu pro ty. A to Lili říká, že to je jeden z důvodů, proč vybrala tohleto video a mě, že to vlastně taky mimo jiné mluví o kontextu toho, těch trampských jako spolků a osad a tábornictví, jako, který je tak častý u nás, že já myslím, že tam se to vlastně docela taky jako hojně vyskytuje, tyhle ty věci. A je to tak. A moje sestra, která je o 11 let starší, má dvě děti, tak tyhle ty tábory dál pořádá. V té době to nebyla jakoby ona, ale prostě na tom samém místě jiní lidi z té samé obce pořádají ty dětský tábory dál a já jsem si říkala, že minimálně by bylo fajn jí to video pustit jako osvětu, aby prostě to nějak, nevím, jako je to možná naivní, aby prostě se o tom vědělo, aby se na to dávali pozor. A to byla jako zase zpětně hrozná síla, že ta sestra se na to podívala a neřekla ani slovo a vůbec vlastně nevím, jestli jí to nějak zasáhlo, ale nic mi k tomu neřekla, to je hrozně jako hrozně špatně, že jo. No a tehdy jsem si říkala, jestli jako to mám rozvádět, tu samotnou zkušenost, to, co si pamatuju, protože já si to pamatuju vlastně dost fragmentálně, že vlastně tenhle ten pán byl, tehdy to byl tábor, který organizovali sbor místních dobrovolných hasičů, což tehdy byli takový jako pánové 30 až 50 let v tomhletom věku, takový statní muži, kteří se tam po večerech opíjeli a z dnešního pohledu úplně jako hrůzostrašný tábory, ale tehdy jako dítě to člověk prostě vůbec jako tak nebere, nebo jo, a v tom vyrůstáte nějak, že tohle je norma, tak vám to prostě nepřipadá divný. No a tenhle ten tramp, tenhle ten pán se vlastně kamarádil s těma vedoucíma a docházel tam čas od času, prostě sešel z té svojí chatky do toho stanovního tábora a buď se tam večer s nimi opíjel, anebo si přes den, to až jsem se zase jako dospěla v těch terapiích, jako jsem dohledávala ty myšlenky, že vlastně si s těma dětma tam chodil hrát. On si s náma ten den si prostě s náma hrál. Hrál si se mnou a s mojí sestřenicí a my jsme ho vníme, to je asi taky dost typický, že tyhle ty pedofilové mají rádi jako upřímně děti, jak si s náma hrál. A večer, to ještě právě taková jako vtipná, to v tom videu není taková vtipná historka, že on šel, nebo vtipná v uvozovkách, šel nejdřív do vedlejšího stanu, to jsem se dozvěděla jako poté, že šel do vedlejšího stanu, kde spala moje sestřenice právě, ale tam měla tam spolu ležící takovou jako drsnější holčičku, tak ta ho prostě vypakovala. A já jsem měla vedle sebe jako submisivní, jako nekonfliktní kamarádku, no a ta ho nevypakovala, tam prostě skutečně zůstal celou noc, ale já si nepamatuju, co přesně se jako dělo. Já si pamatuju to, co tam jakoby v tom videu je. A možná to nebylo nic víc, ale ono to úplně stačí. No. Takže takhle to nějak proběhlo. A potom ještě zase, když jsem to jako o tom jako přemýšlela, vracela se do té minulosti, jak jsem si vzpomněla, že jsem si s ním dokonce dopisovala s tím pánem, mě absurdní, že my jsme měli na stanech takový obrázky, vlastně jak se ten stan jmenuje a jsme byli u pejska a kočičky a on prostě si, to jsem úplně uchylil, mě nevím, proč to říká, on si ten obrázek vyžádal ode mě a já jsem ho nechtěla hned dát, tak jsem mu ještě posílala poštou. A vzpomněla jsem si právě, že jsme si i vyměnili několik dopisů, jako úplně prostě mimo a tehdy mě prostě ani ve snu nenapadlo, že bych se o tom měla někomu zmínit, že bych o tom měla jako prostě, že bych o tom měla s někým mluvit, jo. To bylo úplně jako nemyslitelný, ale jsem za to ráda, že jsem to neudělala, což asi nebude to slyšet. No, já myslím, že to byla jako fakt moje ochrana, že situace, že to řeknu někomu z těchhletěch jako typů, z těchhletěch vedoucích, tak bys to jenom úplně totálně otočil proti mně a bylo by to úplně jako mnohem jako horší situace, než která to byla.
Takže to je můj příběh. A no, nevím, co na to. No, prostě. Možná bych jenom, že já to chceme dostat ještě do té diskuze. No, já jsem jenom chtěla jako to uzavřít jako pozitivně tak, že prostě jsem teď matka, mám děti, tyhle ty věci jako řeším a uvědomu si, a že mám 7letou holčičku. A to neznamená, že chlapečci jsou menším ohrožení, ale že vlastně hrozně, a je to jako asi hrozný kliše, ale prostě uvědomu si to, jak je hrozně důležitý ty děti se snažit chránit, ale právě ty situace nikdy nejsou tak, najednou se jsou hrozně jednoznačně, když se to řekne, ale když jste v tom, tak je to vlastně, není to tak jednoduchý to rozpoznat a jsou tam další okolnosti. No, je to prostě, je to složitý, no. Ale jedna věc je ty děti ochraňovat a druhá věc je ty děti připravit na to, aby se dokázali ochránit sami a dokázali jako s rodičem otevřeně mluvit. A jim jsou to hrozný kliše, že to není vůbec tak jednoduchý, ale tak. Jo, ale v té realitě to jako často je komplikovanější. No. No. Já bych ráda vás představila Jitku Kolákovou. Jitka je ředitelka POFEM, organizace, která působí na zlepšení situace v oblasti domácího násilí a jiných form násilí, především na ženách. Já děkuji za pozvání. A mně se mluví strašně těžce po těchto dvou úvodních slovech, protože mám z toho husí kůži. A představa toho, že bych měla začít říkat ty poučky, které běžně v práci používám. Naše organizace pracuje přes 20 let s obětmi domácího násilí a poslední dva roky i sexuálního násilí. A samozřejmě se setkáváme se složitými případy. Já jsem se vlastně k tomuhle tomu tématu dostala skrz svůj mladistvý aktivismus, protože jsem pohybovala jsem se mezi anarchisty, kde jsme nějakým způsobem bojovali za ženská práva, lidská práva, kde jsme trošičku naráželi, takže přes tyhle ty moje názory jsem se dostala vlastně až k tématu násilí na ženách, které mě oslovilo. Ač se mi to osobně nestalo, tak se mě tahle problematika dost dotýká. Já jsem dostala za úkol říct nějaké základní formy, takové ty obecné poučky, tak bych řekla jenom pár vět, protože si myslím, že ta diskuze je mnohem, mnohem důležitější. Vlastně na násilí na ženách je genderově podmíněné násilí, které obsahuje mnoho forem násilí, to znamená nejznámější typ asi znáte domácí násilí, sexuální násilí, obřízku, nucené sňatky. Je to vlastně fenomén, který prochází napříč celým světem s tím, že tuto problematiku poměrně detailně sleduje Světová zdravotnická organizace, která říká, že každá třetí žena se stala obětí násilí na ženách. To znamená, že mluví o těchto číslech, že je to vlastně pandemie v rámci celého světa. Tím, že si pořád říkáme, že je to nějaký problém, který u nás se teď mluví o domácím násilí, to je vidět mnohem víc než třeba sexuální násilí. Je to samozřejmě hrozně těžké mluvit pro ty oběti a problém je ten, že pro oběti sexuálního násilí v České republice prakticky neexistují oběti. To znamená, že organizace, které by jim poskytovaly nějakou podporu, nějaké služby, těch organizací je do pěti byste napočítali, které nějakým způsobem, na které se můžete obrátit. A krom toho, pokud znáte nějaké jednotlivé odborníky nebo odbornice, tak je to velice těžké pro někoho, kdo se s tím setkal, se obrátit někam o pomoc, protože služby nejsou, nikdo o nich neví a není tedy kam ani odkazovat, když už se o tom dovíte. To znamená, že ta situace je naprosto neřešená a myslím si, že v tomhle nás čeká ještě velký kus práce a uvidíme, snad se ta situace zlepší. Mě vlastně v kontextu dnešní debaty napadl poslední případ, který mě teda rozhodně nenechal chladným, kdy jsme vlastně se dostali k případu, který shodou okolností se odehrává
ve městě, od kterého kousek bydlím. Jedná se o rodinu, kde vlastně je matka, otec, 7 dětí, z čehož jsou tuším 4 dívky. A k nám se vlastně dostal případ prostřední z těch dcer, kdy vlastně její současný partner upozornil na to, že je zneužívána ze strany otce. Rozjelo se obrovské vyšetřování, otec byl separován z té rodiny. Zjistilo se, že vlastně zdevastoval svoji nejstarší dceru, která v tuto chvíli, která je 23, která z té rodiny utekla, je v tuto chvíli si našla partnera, který ji bije. Je naprosto, její osobnost je naprosto rozložená, není schopná se postarat sama o sebe a pokud bude mít do budoucna děti, tak ani o své děti. Když odešla z té rodiny, tak on si vzal náhradu, starší vlastně dceru, které v tuto chvíli bylo 16 let a už si pomalu začínal připravovat nejmladší 12-letou dceru. To, jak na to nahlížela celá ta rodina, bylo, že chlapci brali, že vlastně ty sestry zlobí a jsou teda ze strany otce potrestané. Což teda není úplně to nejšokující na celém tom případě. Na tom násilí se podílela i matka, která už byla před dlouhou dobou za to, že odvedla svoji dceru a nechala ji někde nahou fotit, tak byla odsouzena. To znamená, že se jednak byla teda ze strany otce i týrána nebo toho svého manžela, ale i tam byla nějaká účast v podobě toho minimálně nezasáhla. S tím, že to bylo dokonce sfotodokumentováno, natočeno, to znamená, že ty důkazy byly naprosto průkazné, on byl odsouzen. Problém je ten, že děti zůstaly se svojí mámou, která jim říká, že ten táta tak špatný vlastně vůbec jako nebyl, že to zas tak hrozný, co se v té rodině dělo, nebylo. A co se stalo? My jsme bojovali za to, aby byly odebrány ty děti té matce, která nezasáhla a naprosto selhala ve své výchovné roli. Tak se to nestalo. Ty děti jsou tam dál a uvidíme, co se bude dít. Ovšem, co mě například osobně velice zasáhlo, že o tom věděla prakticky celá ta vesnice. My jsme se potom dozvěděli, že vlastně si to tam všichni povídali v hospodě, že teda nejstarší dcera je pryč, tak kdy už si veme tu mladší. Takže všichni to věděli, dlouhý roky to všichni věděli a nikdo neměl tu vůli to říct. Řekl to až vlastně ten současný partner té 16-leté slečny ve škole, aby ochránili tu nejmladší 12-letou dceru, která už byla připravována, už byla fotografována na to, co se tedy bude dít dál. Tak to byla věc, která pro mě byla naprosto šokující, protože jsem vůbec nechtěla věřit tomu, že máme tady zákony, které takovéhle činy by měly potrestat, měl by tam stát zasáhnout, jakmile se to někdo doví. A ten případ se táhne, ty děti tam zůstávají, matka naprosto ovlivňuje děti. Ta slečna, která to na začátku nahlásila, nyní to obvinění stáhla. Řekla, že to tak strašný nebylo, že táta jako je chudák, který se musí léčit a že ten trest, který mu byl vyměřen, není tak, že je velice přísný. Tak to byla věc, která z poslední doby teda mnou otřásla, že jsem si myslela, že už naše společnost je teda ve fázi, kdy už tyto případy, když se konečně o nich ta společnost doví, tak umí efektivně rychle zasáhnout. Byla jsem naprosto jako zklamaná z toho, že to tak není. Ten případ není dosud uzavřen, je pravda, že teda otec je separován z té rodiny, je ve vězení, ale co se bude dít, je otázka, protože nejstarší syn se vrátil do rodiny, nastoupil roli otce a pro ně je normální, že děti se trestají sexem. Takže máme teď tady 7 dětí z této rodiny, které vycházejí s výchovným modelem toho, jakým způsobem mají vlastně být uspořádané rodinné vztahy. A to je něco, z čeho mě mrazí. A ať jsme se opravdu snažili, pracovalo na tomto případu několik mých kolegů a kolegyň, tady například Veronika, tak se nám nepovedlo to, co bychom měli, mysleli, že by mělo být automatické. To znamená, že ty děti z té rodiny vzít a začít jim ukazovat trochu lepší svět. Tak
jako poslední za mladé představím Alexandru Machkovou-Fankovou. Alexandra je klinická psycholožka, která pracuje s dětmi, dospívajícími a dospělými, kteří zažili sexuální zneužívání. Děkuji za slovo, děkuji za pozvání. Ještě jednou dobrý podvečer, vnímám, že trošku tady je taková jako silnější atmosféra. Pro mě je velmi náročné o tomto tématu, které je velmi závažné, hovořit v 10 minutách, protože pokud vlastně pracuji nebo přednáším problematiku sexuálního zneužívání, tak jsou to většinou 4denní až 8denní bloky, protože to velmi široké, velmi obsáhlé téma. A chtěla bych říct, že jsem velmi oceňovala statečnost v tom začátku za vaše příspěvky, protože každé z jiné strany. A chci říct, že vlastně já skutečně těch 17 let se v praxi zabývám problematikou tedy nejenom sexuálního zneužívání, jak tady předesílala kolegyně, tak vlastně je to problematika, která vlastně zasahuje celou společnost a zabývám se tou problematikou vlastně jak teda u těch dětí nejútlejšího věku, tak potom i u těch dospělých. Pracovala jsem 15 let v dětském krizovém centru, kde ta problematika sexuálního zneužívání byla statisticky nejvýznamnější vedle rozvodových sporů. A poté jsem toto své dítě opustila z hlediska duševní hygieny a odešla jsem na kliniku, kde vlastně je propojení z hlediska dětské psychologie a dětské psychiatrie, kterou tak jako odstraním. A kde nadále pracuji jak tedy s dětmi, tak s dospělými, které se vlastně dostaly do kontaktu se sexuálním zneužíváním, protože to považuji za jedno z největších traumat v životě, které si může vlastně osoba zneužívaná odnést. A tady neodděluju teď dívky, chlapce, protože já se velmi často setkávám i s muži, kteří byli v průběhu dětství zneužívání, přestože extrafamiliárně, tedy mimo rodinu, a s dívkami nebo s ženami, které byly uvnitř rodiny zneužívané. O tom teď budu hovořit. Pro mě je velmi těžké to nastrukturovat, protože fakt je to velikánské téma a můžu hovořit i o těch pachatelích, protože často to nejsou jenom pedofilové, ale lidi, kteří jsou s poruchama osobnosti, no, jsou to takzvaní psychopati, osobnostně šišatí lidé. Já, když se dneska vlastně setkávám s těmi dospělými, kteří neměli možnost vlastně s tou problematikou vyjít na povrch, odtajnit ji, tak vlastně mají v popředí různé psychosomatické, úzkostné potíže a bohužel z hlediska toho státu zdravotnictví jsou stigmatizováni a nahlíženi jako psychiatricky nemocní. Nejsou. Mají dlouhodobě rozvinutou posttraumatickou stresovou poruchu. Protože přesto, že tady zaznívá nějaká osvěta a ano, to téma jde do popředí, tak přesto všechno ta společnost, naše politická situace, interdisciplinární, spolupracující odborníci, laická veřejnost mají tendenci vlastně schovávat hlavu do písku, protože je to velmi citlivé téma. Chci říct, že vlastně já jsem se setkala s děťátkem nejmladším, dvouletým, 3 měsíce, které bylo sexuálně zneužívané. A s nejdelším případem sexuálního zneužití jsem se setkala, které trvalo dlouhých 14 let. Nelze úplně specifikovat, protože ta dívenka byla ve věku, kdy se to nemohla ještě pamatovat, kdy nemohla vůbec mít náhled, co se děje. To riziko je umocněno vlastně tím, že to největší, jak bych to řekla, ta síla toho, že neočekávám něco, přichází z té rodiny. To je ta největší zátěž z hlediska toho, co to dítě jakoby prožívá. Protože často, pokud já se setkávám s pachateli sexuálního zneužívání, tak jsou to blízcí, příbuzní, otcové, nevlastní otcové, dědečkové. Dneska je obrovský nárůst počtu dědečků, kteří zneužívají. Nemůžu jít konkrétně do těchto problematik, protože zase je to obrovské téma. Bohužel
vlastně to, že ty děti začínají být zneužívané už v předškolním věku, z hlediska vlastně i té vývojové psychologie, oni nemohou porozumět vůbec tomu, co se děje. Protože vlastně pro ně ten zneuživatel, pachatel je blízkou osobou a oni nemají srovnání té normy. Často v předškolním věku děti začínají masturbovat. To znamená, že bohužel to zneužívání začíná těmi plíživými formami. Kolem těch 3-4 let začíná osahávání, děti tomu říkají často lechtání, přináší to libé pocity právě z toho důvodu, že začíná to období té masturbace. A pokud vlastně zaznívalo tady, že by měli umět děti komunikovat s rodiči, ne, rodiče s dětmi, měli by už od malička je učit, co je jejich tělo, kdo má vlastně to právo na ně sahat, kdo ne, kde jsou nějaké hranice a limity. Takže se vlastně neotajní ta situace a není tam ta detekce ze strany vlastně toho okolí, protože to dítě nemá ty nástroje na to, že vlastně se něco děje, tak si to přináší dál do toho mladšího školního věku a až s příchodem vlastně těch spolužáků, jejich rodin začíná odečítat, že vlastně něco možná není v pořádku. Ale ono se nesvěří, nemusí se svěřit, protože jsou tam pocity viny, pocity studu, vlastního selhání, strach o to, že přijde o lásku matky nebo že se rozpadne rodina, nebo také strach, že přijde o toho trýznitele, o toho zneuživatele, protože v té rodině může běžet jiná forma násilí, třeba domácího, ze strany třeba matky nebo něco jiného. A ten zneuživatel může být zároveň tou suplující, jako nahražující rodinou, která tu osobu citově saturuje. Je to velmi obtížné, protože samozřejmě je to i sociální stigma a často, to jsem zapomněla poznamenat, se setkávám opravdu s tím, že dětem není věřeno. Je věřeno těm dospělým a neexistuje vlastně šablona oběti. Každá oběť sexuálního zneužívání se chová úplně jinak. A tohle to já vlastně vysvětluju, to, co jsem zapomněla říct, vlastně rok pracuji zároveň kromě kliniky na Krajském ředitelství policie České republiky jako klinický psycholog, což je vlastně v historii policie úplně poprvé, kdy vlastně je tam jako někdo, kdo pracuje s těmi traumaty a zacílí na podporu těch dětských, ale i dospělých obětí. Protože s nimi je často zacházeno jako s objektem, což vlastně s tím děťátkem už zacházel i ten rodič, vlastně ten zneuživatel jako s objektem. A je to velmi obtížné, protože ono přichází, kdy se otání tato situace, tato zátěž v momentě, kdy se má svěřovat další dospělé osobě. Nemůže. Nemůže, protože vlastně mu ublížilo ten dospělý. Jak má důvěřovat někomu dalšímu? A proč se dítě svěří? Svěří se v situaci, kdy může najít nějakou důvěryhodnou osobu. Často to není rodič, nemusí to být matka, nemusí to být někdo blízký, ta rodina to může devalvovat. Najde ale nějakou rodinu, nějakého kamaráda, nebo začne mít strach o sourozence, už to tady i zaznělo, o mladšího sourozence. Sourozenec se dostává do věku, kdy bylo zahájeno vlastně sexuální zneužívání a tehdy vlastně jdou do toho otajnění. Je to velmi obtížná situace, protože skutečně já vnímám, jak z hlediska toho přístupu, zejména toho systému, je velmi stále nahlíženo na ty oběti, že si něco vymýšlí, že lžou, že si nepamatují, protože samozřejmě, už to tady také zaznělo, dochází k vytěsnění, k disociaci. To znamená odpoutání se, odstřižení těch emocí od toho prožívání. A samozřejmě se setkáváme taky s potížemi tady z hlediska reakce matek na to zneužívání, protože jsou samozřejmě matky, které dítěti věří, které ho podporují. Jsou ale matky také, které mají vlastně slepou skvrnu, protože sami byly v průběhu dětství zneužívány, tudíž vlastně nemůžou nahlížet a detekovat to, že to dítě je atakované, protože vždycky říkám, jak je strašně důležitá ta terapeutická péče, aby se mohly odžít tohleto trauma a mohly být vlastně v tom plném nasazení těmi partnerkami i těmi matkami, aby vnímali, že se může vlastně případně něco dít. Ta terapie je velmi, velmi důležitá.
Ještě bych chtěla říct k těm matkám, že vlastně někdy se stává, že po tom odtajnění toho, že vlastně ta dcera byla zneužívaná, tak dochází k tomu, že vlastně paralelně se pracuje jak s dcerou, tak s matkou, protože ta matka často, která věří tomu dítěti a je tam na podporu, tak vlastně v tom procesním řízení to dítě provází, ale jakmile se dojde teda k uzavření toho případu, nebo a skutečně je tam potom ta podpůrná péče nastavená, tak se zhroutí ty matky. Pak jsou matky, které dítěti zdánlivě jakoby věří, ale chovají se tak, že to dítě velmi dobře detekuje, má nastavený ty radary, že ta matka nevěří. Například nerozejde se s tím partnerem, neodejde z toho bydliště, nebo nehlásí to, nepodporuje to dítě těmi činy, těmi aktivitami. A pak jsou matky, které se postaví na stranu toho pachatele a skutečně vlastně podporují jeho, tudíž vlastně jsou odejty ty děti. A ty následky jsou vlastně mnohem závažnější v situaci, kdy to dítě vlastně, nebo kdy toho sexuální zneužívání bylo zahájeno velmi brzy. Čím dřív, tím vlastně více to dítě jakoby přivyká, dojde k syndromu přizpůsobení a může se stát, že vlastně potom ten zneuživatel uplatňuje ještě jiné techniky vlastně zneužívání, které už jsou pro to dítě naprosto nepřijatelné. A to je taky vlastně jedna z reakcí toho dítěte, proč se svěří, že už nemůže vydržet vlastně to dlouhodobé, už potom i znásilňování. Vlastně mám řadu nebo pár klientek a záměrně říkám klientek, mě velmi vadí, když dostávají to stigma pacientek, protože pacientkami nejsou. Jsou to velmi schopné, nadprůměrně inteligentní dámy, které v tom životě vlastně tu zátěž, to trauma prostřednictvím i terapie vlastně přetransformovaly a projekovaly do fotografií, psaní, malby a jsou velmi úspěšné. A zároveň chci říct, že pokud pracuji se zneužívanými chlapci, nebo muži, tam je to ještě mnohem větší tabu, protože muži si to odnášejí celý život v průběhu toho sdělování, potom je to pro ně velmi ostudné téma a je to ještě nastavené s ohledem na ten stud a pocity viny z důvodu toho, že vlastně často je odmítnou ti otcové, protože oni jsou zneužívaní povětšinou extrafamiliárně mimo rodinu, právě skautský oddíly a jiné vlastně zájmové kroužky a podobně. A ti tatínkové často mají představu, že vlastně ti chlapci, když byli zneužiti homosexuální formou, tak už jsou těmi homosexuály, odmítají je, začínají pít, odchází od té rodiny, takže tam je potřeba vlastně pracovat i s těmi tatínky. Nicméně, pokud vlastně se dostane vlastně to děťátko co nejdřív do péče a je tam podpora rodiny, případně samozřejmě záleží také na osobnostní struktuře, nastavení té oběti, schopnosti zvládat stresové situace a skutečně ta terapeutická péče, psychologická, specifická diagnostika a přístup toho procesního vlastně řízení, z hlediska policie, oddělení péče o dítě funguje, tak vůbec si do toho života nemusí odnášet ta traumata. A poslední takové moje, jenom taková vsuvka, že vlastně vnímám, že velmi hluboce můžou být zasažené ty oběti, které byly zneužívané intrafamiliárně proto, protože byly zneužívané skutečně blízkou osobou a ta rodina je nepodpoří. Pokud jsou zneužívané děti mimo rodinu, nebo i přesto, třeba jednorázově znásilněné mimo rodinu, omlouvám se, že to takto říkám, ale mnohem lépe zvládnou toto trauma, protože vlastně tam je ta schopnost toho okolí, ať to nahlásit, ať tedy se řeší nějaká zdravotnická péče, protože jsou tam nějaký v uvozovkách důkazy a vlastně ta oběť jde rovnou, nebo může jí být poskytnuta ta péče. To znamená, že já vždycky říkám, že nejzávažnější a nejtěžší práce
je s těmi dětmi, které, nebo s těmi oběťmi i dospělými, kteří byli zneužity jakýmkoliv způsobem uvnitř té rodiny, protože ta zcela selhala. A ještě jedna, pardon, věc, já jsem věděla, že to nebude tak jednoduché, je, že vlastně ty rodiny navenek působí velmi běžným, normálním dojmem. A za zavřenými dveřmi se toho ale děje mnohé. Jsou to často rodiny, kde jsou ti zneuživatelé nebo rodiny středoškolsky, vysokoškolsky vzdělané a dítě se stává objektem vlastně uspokojení toho dospělého. Není pravda a není pravidlo, že jsou to simplexní rodiny, rodiny jenom, já jim říkám, rodiny s incestem 2, kde se objevuje alkohol, domácí násilí a jiné formy syndromu zneužívaného týraného dítěte. Takže velké téma. Já ještě jednou skutečně musím říct, že těch případů, nebo s těmi případy, kterými pracuju dnes a denně, jejich řada, jsou velmi těžké. Ale že přesto všechno, i se mnou to pracovalo, když jste tady vlastně hovořili, protože to není vůbec jednoduché v takovém plénu. A říkám si, kolik práce ještě musíme udělat. A proto vlastně si říkám, že je hrozně důležité, že nějakým způsobem na té policii jsem, i když ne úplně v oblibě, protože velmi lobuju za ty oběti, tak, aby jim bylo rozuměno. Protože pokud někdo neumí a neumí zacházet ani s těmi vývojovými aspekty a s tou hloubkou a šířkou traumatu a náhledu na tu oběť, taky těžko uvěří. A těch kauz, které známe, které byly medializované a byly špatně uchopené a vlastně z té oběti se stal pachatel a z pachatele oběť známe několik. Takže děkuji, že to otevíráte a přece jsem se připravila strukturu, ale vůbec jsem ji nedodržela. Takže omlouvám se za to, ale jak říkám, to by se museli nakrokovat hodně podrobně. Je to jenom taková jakoby ochutnávka. A chci říct, že s těmi dětičkami ta práce je úžasná, protože oni dokážou velmi dobře to trauma jakoby zpracovat. A je hrozně důležité k ním přistupovat s respektem. Tak to je za mě. Děkuji. Tak kdyby někdo potom měl pocit, že chce něco říct a kamarád se k tomu neodí, tak můžeme kdykoliv vypnout a zapnout. Tak jo. Tak máte někdo nějaké otázky? Já jich mám dost připravených, takže já možná teda strašně moc věcí, to bylo hrozně zajímavé. Jenom třeba, jak jsi říkala, teda, že pracujete u policie, to znamená, že když nějaká oběť nemá to štěstí, že zrovna ve vašem okrsku, tak každá policie má někoho takový postavy, nebo to je prostě štěstí? Ne. Ale to je vlastně jakoby teď je zacílené na Prahu, ale někdy se vlastně kontaktují i s středočeští kolegové. Nicméně, tak aby bylo šetrně zacházeno s těmi dětmi, protože někdy, pardon, ale musím to říct, někdy se jedná i o účelová jednání v rámci rozpadových rodin a rozvodových sporů. A my musíme velmi dobře odlišit, zdali skutečně, nebo pokud oddělení péče o dítě se třeba není jisto, tak nechce okamžitě hlásit nebo podávat vlastní oznámení, což je v pořádku. Protože to procesní řízení není vůbec, doufám, že to nezuslyší kolegové z kriminálky, není procházka už ani sanem. A takže vlastně oni někdy se kontaktují oddělení péče u dítě a to nemusí být jenom praští, s tím, že potřebují zmapovat. Zdali skutečně to dítě mohlo být nebo je traumatizované problematikou sexuálního zneužívání nebo případně jinou, která ho ohrožuje. A teprve tehdy vlastně se vstupuje případně do toho trestního oznámení. Ale tam já vlastně skutečně udělám tu specifickou diagnostiku nebo neforenzní pohovor někdy na několikrát, protože samozřejmě než potřebujete navázat ten kontakt, vůbec porozumět tomu dítěti. Ono si vás musí odčichat nebo vzájem si musí odčichat. Ale teprve potom můžeme jít do dalších věcí. Nicméně ptala jste se na to, jak to funguje.
Já strašně bych stála na to, aby do budoucna se mi podařilo zajistit, aby na každém krajském ředitelství nebo aspoň jednom obvodním ředitelství byl fakt klinický psycholog a specialista, protože ne všichni kliničtí psychologové umí s touto problematikou zacházet. A ne každý psycholog umí s touto problematikou zacházet jako takový. Takže to je něco, co bych velmi ráda, aby vlastně fungovalo. Aby se s těmi oběťmi zacházelo s úctou a nějakým způsobem šetrně. A aby došli případně, až se případně k tomu soudnímu jednání. Pokud vlastně jako stát není schopný teda zajistit tady ty služby, což není, tak potom většinou to soplujou neziskový organizace nebo nějaký další. Ano. Tak jako nerozumím tomu, jak se vlastně za těch 20 let nepodařilo vybudovat tady ten sektor, když už se to vlastně jakoby podařilo tu domácí násilí relativně, proč vlastně jako to je tak jako... Podařilo, ale myslím si, že kolegy bude souhlasit s tím, že tady... Ale oproti teda tomu ne. Tady ale stejně policie není vůbec nastavená nebo na téma domácího násilí, respektive je to pro mě téma, který jako dát pryč. A nerozumím tomu stejně je důležité pro školu. Takže... co 20 let, to je více 20 let, to je vlastně nějakých 25 let, co opravdu popředí, jako ta témata jdou. A samozřejmě my se tady potkali, že různě jakoby přednášíme i v rámci ministerstva vnitra, často i v rámci třeba ministerstva zdravotnictví a tak dále, v rámci magistrátu. A víte, ono je to velmi citlivé téma. Ono se to skutečně týká mnoha rodin, tudíž řada lidí do toho vůbec nechce jakoby jít. Ale já doufám, že samozřejmě vždycky říkám, že to hudba budoucnosti, ale že se tohleto podaří. A neříkám, že všechno špatně, protože například my se snažíme školit specialisty na mravnosti, vyšetřovatelé, a pak se to daří po celé republice. Jak vést výslech s obětí, s dětskou obětí. A jakmile umí zacházet s dítětem, tak potom budu umět zacházet i s tou dospělou osobou. A tohle se skutečně daří. A musím říct, že dneska už se ani vyšetřovatelé nestydí přijít a žádají jakoby o podporu. A to z různých jakoby částí republiky. To se opravdu daří. A skutečně se ptají. A ta školení probíhají týden. A to není jenom vlastně o psychologii, ale i o trestním řízení, o znaleckém zkoumání. A tady to je vlastně další situace, dokonce ani soudní znalci někteří neumí s touto problematikou zacházet. A jakmile se ukáže ve znaleckém posudku, že tam není vlastně deviantní pachatel, tak se to uzavře. Ale často, bohužel, jak jsem říkala, těmi abuzory jsou nedeviantní pachatelé. To znamená, že jsou to opravdu osobnostně narušení lidé. Nebo lidé, kteří nemají tu bazální, emocionální rovinu navázanou s tím dítětem. Takže to je velký problém z hlediska toho, když se ptáte, protože pokud se podíváme na pedofily, kteří jsou deviantní pachateli, tak jenom 10% pedofilů opravdu zneužívá. Takže pokud to nejsou samozřejmě agresoři a podobně, potom jsou ještě hebefilici, kteří jsou vlastně zacílení na děti kolem toho věku 9 až třeba 11, 12. Pedofilové jsou do určitého věku, když se začnou vyvíjet pohlavní sekundární znaky. Takže tam musíme o tom velmi, velmi uvažovat. Možná bych tam jenom řekl, že jak je důležitý právě, když je nějaký terapeut pracuje s někým, kdo takovou věc zažil, aby měl ty znalosti, že to s mým případem je psychoterapie jenom škodila a jenom v té chvíli, kdy jsem na terapii přestala chodit, tak mě začal zlepšit stav. A moje zkušenosti v nějakou dospělou už byly tady jako v Česku, že vlastně pak vlastně člověk se potkával hodně, jako když o tom čte, co má dělat, když takovou věc zažil a tak vždycky ta terapie je tam na prvním místě, ale já zase věřím, že jsou další, jako jsou mě třeba pomalejší, jakože jsou vlastně další způsoby, jak lidi můžu s tím pracovat a že v něčem mě jako
je po mně těžký to slyšet, tu patologizaci, to, že jo, jako třeba mluvit o pedofilech jako o nějaký sexuální orientaci, jako co to je, co to má být, jako kdyby někdo řekl, že ho zhušuje, že zabít, nevím, kočky, tak bychom řekli, že to je sexuální orientace, že mám pocit, že to vůbec, a že vlastně díky tomu, že se chováme, že tady ty pachatelé jsou jakoby nemocní, tak je to vlastně nějaký způsob, jak to, jako, jak tomu dělat legitimizace toho, místo toho, že by... Ne, to je špatně pochopen. Za prvé nechci nějakým způsobem, jak jsem už na začátku říkala, nechci stigmatizovat jakoby nějakou diagnózu, za prvé jakoby ty zneužívané osoby. A druhá věc je, že říkám, že vlastně řada těch zneužívatelů jsou velmi narušené osoby, ale nejsem jako nemocný, ale z hlediska opravdu toho chování a jednání. A proto říkám, že mnohdy se děje to, že to nemusí být jenom pedofilové, které já absolutně neomlouvám a taky s ním jako mám to nastavené, že pracuji s oběťmi a v žádném případě s pachateli, nikdy. Ale že pokud, tak z mé zkušenosti z těch let je nejhorší vlastně varianta, když opravdu s neužívatelem, je ten primárně jako nevydaný, ten, který jedná z hlediska té moci, z hlediska jakoby, nějaké jakoby nadřazenosti. Není tam, jakoby, my ho neomlouváme, to je naprosto neomluvitelné. Naprosto. A když se vrátím k té terapii, já už vlastně to slovo taky musím mám ráda, ale já jsem to jakoby zobecnila. Nemyslím, že v prvé řadě je nutná terapie, ne. Odtajnění, mít vlastně tu klíčovou případně osobu, ale zároveň i způsob práce, ale to malé dítě neumí. Víte, to umí ten člověk dospělý. A umím si představit, že terapie, terapeutický proces, může být velmi blokující, pokud s tím opravdu ten zkušený jako psychoterapeut neumí pracovat. Může být velmi blokující. A já chci říct, že já pracuju, nebo se zabývám hodně celostní medicínou. To znamená, že já nepracuju úplně striktně, jakoby terapeuticky, ale modifikuju a hodně pracuju s tělem. A případně využívám jako nějakých modifikací práce, tyto arteterapie, muzikoterapie. A jak jsem říkala, řada vlastně těch mých klientek po nějaký jakoby krizový intervenci, že to nebyla terapie, začala vlastně psát, začala fotit a já nevím, se z nich staly nějaké manažerky, wellness a podobně. Fakt jako nějakým způsobem šli a upracovali to. Takže vůbec to není patologizace těch zneužívaných osob, naopak. Já si nesmírně jakoby vážím, když vlastně do toho jdou, ale zároveň si uvědomuji, že u některých jsem ani nedoporučovala, aby šli do trestního oznámení. I tam mám tu hranici. Aby, jako protože ten systém nemůže poškodit a ještě jako v tom papiňáku udusat a ono to potom někde vyvře. Ale z hlediska psychosomatiky, z různých jako, já nevím, kožních nemocí a dalších dýchacích potíží a tak. Takže trestní oznámení už jsem taky nedoporučila a mnohokrát. A z určitých důvodů. Protože jsem věděla, že je to může nějakým způsobem ohrozit. Bylo důležité to otevřít v těch rodinách, aby věděli, že tam je tenhle ten člověk, který je tím zneužívatelem, tím abuzorem, a aby to ta široká rodina věděla a aby případně byly ochráněny další děti. Ale pokud to ta oběť nechtěla nebo ta zneužívaná osoba nahlásit a pracovat s tím, tak nikdy se z mé strany nestalo, že bych do toho nutila. Mně se líbí, že říkáte zneužívaná osoba, že v češtině chybí ten pojem survival, že vlastně tady mluvíme o dětech a já, to je taky souvisí, kterým já bojuju. To bylo vlastně taky Daniel a jste mluvili o disociaci, jako že to je jeden z těch obláních mechanismů a dá se říct, že v něčem i jako společnost používá disociaci, aby tady ty případy jako neviděla, třeba jak jste si vyplavila ty vesnici nebo tak. Tak jestli k tomu, jako to je už, jako že to není psychologie těch individuálů, ale spíš takový kolektivní. Jako, jestli k tomu někdo chce něco. Já, jestli můžu teda neopit v tom kolektivní, možná to s ním
tím třeba ani nesouvisím. Celou dobu, co tady mluvíte, běží za prvý strašně velký poděkování, že paní doktorka na tom ředitelství působí, protože je opravdu to potřeba. A já řeknu zkušenost, kterou mám. My školíme zdravotní sestry v rámci našich programů na práci s oběťmi znásilnění a sexuálního zneužívání a sexuálního násilí. Měli jsme velice krásný prostě workshop v Tomajerově nemocnici, kde byly sestřičky z gynekologie, z ambulance, 15 sestřiček. My jsme jim vykládali, jak mají pracovat, jak vůbec poznají se oběť, příznaky, jak s nimi mluvit, co nedělat, čemu se vyhnout. Na prvním místě jsme pořád říkali, nehodnoťte prostě. Tak jsme demonstrovali příklad. Jedna jediná, co 15 sestřiček prostě udělala obličej hrozný. A přesně tu větu, ta si ho teda říkal. Jo? A prostě to je ta společnost, to je to, s čím my nebudeme pracovat, kde prostě 14 úžasných ženských, které můžete potkat na ambulanci v Tomajerce a setkáte se s jednou, která první co udělá, že hodnotí, ačkoliv jí tam 8 hodin s kolegyní přednášíme a na prvním místě prosím nehodnoťte. Nikdy. Jo? Takže to je to, že ta společnost prostě, proto to tak trvá, proto je to těch 20-25 let, než my v podstatě trošku nějak malinko posuneme ten náhled té společnosti vůbec nejen na zneužívaný lidi, na jakýkoliv patologický jevy ve společnosti, jak s nima pracovat, jak se k ním stavět. Jo. Takže říkám, prostě tohle je to, co mi běží hlavou, chtěla jsem se o to s vámi podělit, že ta práce je hrozně dlouhá, je časově náročná a prostě říkám, myslela jsem, že osvícený lidi, jo, prostě první, na koho narazíte, když máte problém. Tohle je prostě byla úplně automatická reakce. A vy jste se ptala na policii, já bych řekla, že policie je nejproškolenější část toho systému. Toho systému, protože jestli se někde urazil v práce, tak to bylo na policii. Protože jsou speciální výslechové místnosti, my se setkáváme opravdu s policisty, který za ně jako bojují za ty lidi, kteří tam k ním přijdou. Jsou z toho úplně zoufalí, protože ten následující krok je, kdy to předají na státní zastupitelství, nebo to došlo i k soudu, tady co se dělo na případě, který já jsem zmiňovala, tak to, co se dělo u soudu, co se tam dovolovala advokátka z hlediska nějakého, tak to byly tak strašné věci, že opravdu já bych se policie zastala, přestože jsem jako z neziskovky a měla bych jako zastávat. Vždycky jsme byli ty, kteří jsme policii jako kritizovali, tak já za ně teda musím říct, že já za ně v poslední době velice bojuju, protože my vidíme přístup, který se opravdu změnil, že ve chvíli, kdy vědí, že tam před nimi sedí někdo, kdo má takový problém, tak se přivolávají osoby, které se s tím dokážou poradit a sice třeba nejde o klinického psychologa, ale nějakým způsobem už vidí, že musí ten svůj přístup jako změnit a opravdu se to změnilo. Ne asi všude, ale třeba my máme pobočku v Příbrami, tak tam vidíme, že ten přístup je úplně výborný. Jakože tam opravdu provázejí, vysvětlují, starají se tam, třeba když z vazby máme obědnat. A díky čemu se to zlepšilo? No, tam to, protože to šlo systémově ze zhora, to proškolování. Je to tak, že my vlastně děláme, že opravdu těch šest let vlastně děláme jako opravdu celostátní proškolování. A to už začalo předtím, ale velmi týždivě. To požádala se policijní akademie. Takže to je, ta fanda přednáším, to vlastně s paní docentkou Čítkovou, která je prostě velmi v tomhle to angažovaná. Teď vlastně otevíráme druhý kurz, který je navazující. A tam už budou vlastně soudce jako z trestního řízení a vlastně i velmi úžasná soudní znalkyně z hlediska dětské gynekologie, která strašně hezky jakoby pracuje s těmi dětmi a ty děti vlastně se na ně těší, protože ona je taková jako, fakt jako i pro ně jako půvabná, že jdem k ním na ty, do toho bobku a fakt s nimi hezky jakoby manipuluje a povídá, takže to jsem velmi ráda. Ty bych to ráda vypla, ale
Představujete pod pojemem Rape Culture, kultura znásilnění. A jak vlastně, a pod se to vlastně týká všech z nás? Jako kultura znásilnění, já teď nevím, jestli jsem dobře pochopila tu otázku. A co si pod tím pojemem představujete? No, to je široká otázka, ale já si myslím, že u nás pořád ty hranice ještě nejsou úplně jasně daný. Já třeba osobně jsem měla jako celou řadu jakoby kamarádek, kde opravdu, aby se mluvilo o tom, že to bylo znásilnění. I mezi náma ty diskuze probíhaly velice jakoby intenzivně. Měla jsem například kamarádku, která jela na chatu, kde se večer pilo, a vlastně ona se uprostřed noci vzbudila v řadě a na ní si dokončoval jakoby jeden z těch jako kamarádů, který ho známe, jako tu svoji jakoby záležitost. Ona byla úplně konsternovaná, šokovaná, řekla nám to až po několika letech. A vlastně vůbec tím zacházet tak, že to bylo opravdu jako znásilnění. Ona tam všichni pili, ona vlastně spala z tu dobu, kdy teda k tomu jakoby došlo, zbudila se jako díky tomu alkoholu až pozdě, a vlastně vůbec jako, že by tam byla nějaká ambice to někomu nahlásit, nebo prostě to byla věc, to se úplně přešlo jako bez jakýhokoliv. Já jsem si to myslela trošku jinak, jako jo. To je pojem, který vlastně vzniknul už v 70. letech v Americe. Mm-hmm. A vlastně teďkom to má takový renesans, jakože začal se to používat víc. A mluví to vlastně se o tom, že tím, že je to jako genderový fenomén a genderový podměněný fenomén, takže vlastně jsou nějaké ty společenské podmínky, které tady to umožňují. A to se týká třeba sexuálního otravování, sexual harassment, anebo co se týká objektivace žen v reklamách a vlastně všechny tady ty kulturní elementy, které vlastně vytvoří takovou tu vesnici, která nic neví. Ty mýty kolem toho, ale oni ty mýty. A vlastně, když mě to lidi říkají, jakože mě se to netýká, protože mě se to nestalo, tak to vlastně jako tam to si nevědomí to, že v té kultuře žijeme, že to není o těch, že to není o těch jednotlivých případech, ale spíš jako nějaký. Já jsem tenhle termín neslyšela, proto jsem nevěděla přesně, kam ten dotaz míří. Ale to je samozřejmě, když se tady bavíme i o tom tématu sexuálního zneužívání, to je nastavení celé společnosti. To je o tom, jak jsou ženy zobrazovány v médiích, o tom, jak je vlastně k celému tomu tématu vzdělávání, školství, jak k tomu přistupuje. A já bych řekla, že v tomhle jsme skoro zemí úplně nepolíbené. No a když už jsme u toho, možná Amnesty International udělá výzkum Stop násilí. Si tady, já čísla špatně pamatuju, ale to je asi jedno. Tak nejsou důležitý, jsou hrozný. Tomu něco, že 63% si myslí, že v případě, že v určitých případech byla žena nějak spolu vina. To číslo je 63%. V tomto průzkumu se objevovaly přesně ty klasické mýty, které běžejí tu společností. To znamená, žena se za to může, je to někdo cizí, prostě vůbec se nepřipouští ta možnost, že naopak právě většina případů je, jak říkala paní doktora, prostě z rodiny, nějaká osoba blízká. Jo. Prostě představa holky polonahy běžící prostě parkem, tak tohle to je prostě vnímání v naší společnosti prostě a nazírání na znásilnění. Samozřejmě tomu pomáhá ještě navíc ty neskutečný, jakoby já to beru z toho svého právního hlediska, špatná koncepce trestného činu znásilnění, neustále se to mění, neustále se to rozšiřuje, jak se to nejdřív i na muže, aby to pojalo prostě všechny v podstatě, aby to pojalo všechny i jakoby sexuální praktiky, aby to bylo co nejširší, teď do toho zase bude ještě Istanbulská mluva, aby to vyjadřovalo ne, že vybíjím aktivní odpor, ale že nesouhlasím a říkám ne, jo? Aby to, tohle jasné ne už stačilo k tomu, aby to bylo odstíhatelné. Takže jakoby tenhle ten
bych řekla, chaos, který kolem toho panuje, tak a i ta neochota jakoby těch lidí vůbec to otvírat, bavit se o tom, tak jakoby vytváří právě to podhoubí té, vlastně, jak jste zmínila, tu kulturu toho znásilnění a je to strašně tristní, jo, ty výsledky, ty Amnesty International byly. Že lidi mají představu, že nepamatuji si nějakých 90% pachatelů se divy vězení a vlastně jako ten příběh je takový, jako že ona šla s krátkýma šatama a říkala se o tom. Prostě to je z těch 15 sester ta jedna, která řekne, říkala se. Prostě a když jsem můžu něco pozorovat, vlastně je to věnováš na to, jako jak jsem mluvil o těch soudech. Jako co mě vždycky jako nejvíc irituje na tom, když se třeba dozvím o nějakých případech nebo tak, tak vlastně jakoby ta výsledná výše trestu, jo. Kdy vlastně jako jde přímo o nějaký trestní zákoník, kdy třeba, vím, že USA má možnost jako sčítání těch činů, jo. Tady vlastně za 10 let jakoby zneužívání na popěti letem soudu, ta oběť má tu satisfakci, že ten jako třeba otec jde na 2 roky do vězení a po roce je venku. A vlastně ještě okolí řekne stejně, že si to vymyslela a že vlastně jako, to jako, že vlastně výsledek je nulový. Takže vlastně, jako, že vlastně, ale ta výše trestu je vlastně takový primární, jakoby, takový vychovávatel společnosti, jo, nějakým způsobem. Jako, jakože to je jako ten věč, který vlastně nějakým způsobem jako jediný má šanci, nebo jako, kromě osvěty samozřejmě, ale samozřejmě je to jako jeden jako to, tak jestli v tomhle se třeba děje něco jako legislativně nějaká snaha o to třeba, aby se sčítali ty činy, nebo jakoby nějakým způsobem, nebo třeba si myslím, že to je strašně. Náš právní systém se neumírá. Já spíš pro vás, ta satisfakce, teď je to taky blbý říct, nicméně řeknu to ze své advokátní praxe, návratnost pachatelů, odsouzených pachatelů, kteří se dostanou do vězení za tento trestné čin je velice nízká, ano. Prostě mnozí z nich jsou okolím v té věznici, dohnání k sebevraždě, případně k nějakým, dochází k nějakému trestání, myslím tím v rámci mezi vězni. Znamená, pokud tam byly pachatelé, kteří byli zrovnitelní. Tam v podstatě je to velmi malá šance, že se takový pachatel v podstatě vrátí. Jako do té rodiny, že se vrátí. Co se pak zrovna vrátí, že se vrátí a to přežije výkon trestu. Ale máte pravdu, že ta situace se, jako, že vlastně opravdu to projde celým tím řízením a výsledek je směšný trest. Přitom je to vlastně po vraždě jeden z nejzávažnějších trestních skutků a my ho tak nehodnotíme. Opravdu ty tresty jsou směšní za to, jak jsou zdevastované ty osoby na té druhé straně, teda nejsou zabitý. Zároveň po ty ženy, které to přihlásí, tak je to hrozný proces, který na, jako může jim třeba i něco jako přidat, jakože nějaký pocit jistoty, nebo ale zároveň je to hodně těžký a vlastně jsou potrestený za to, že přizvím. Je, že když už jakoby i v rámci toho systému, který je, se najde osvícený soudce v trestním řízení, tak pak paralelně běží třeba konkrétně i to občanskoprávní odebrání dětí a tam se setkáte úplně s jinou osobou soudce, ze soudce, kterého se stydím. Je mi špatně, když to přízemí probíhalo, já jsem jenom poslouchala, co tam padalo za věci. Jo. Takže je to prostě strašně složitý proces. My tím, že máme, říkám, tu možnost participovat na tom trestním řízení, vzdělávat prostě, školit, tak vidíme ten velký pokrok v téhle oblasti, ale ten nepokrok v oblasti, která s tím už se souvisí, já to slovo nesnáším, naseda, ale naseda. Prostě. Je to tak. Možná by mě ještě zajímalo, protože Veronika je právnička. Já nevím, podle zákona, co znamená souhlas, jako že žena souhlasí? Ono, ten zákon nehovoří o souhlasu, ten zákon v podstatě u nás, nebo to koncepce toho znásilnění je postaveno na násilí, to znamená, násilí je něco, kdy oběť překonává fyzicky odpor, aktivně překonává nějaký... Takže musí tam být fyzicky odpor. Já jsem myslela, že tam ještě jsou některé výjimky, pokud je to ve stavu bezbrannosti a podobně. Protože u některých zemích je to tak, že tam musí být fyzicky odpor a zároveň jako taky to, že ta žena řekla ne a tady musí... Tady to musí být pohledat několik faktorů, který prosté ne... Nestačí. Nestačí.
Jak se jako definujete bezbrannost? Přece to, že se někomu nemůžete bránit, je to, když nejste úplně spící, je taky bezbrannost. Je to právě ta nešťastná koncepce toho znásilnění, kdy musíme tyhle pojmy jakoby vykládat pouze na základě judikatury, která tady existuje. Jo. Takže případ od případu. Někde prostě, kdy ta oběť je tak konsternovaná celým tím a jenom prostě v stavu, kdy jenom pláče, tak některý soudce to posoudí, že ano, takhle to stačí, to je prostě, že už upustila od aktivního odporu, jenom prostě trpně snáší to, co se jí děje. Některý soudce to posoudí jako ano, to je znásilnění a některý soudce řekne ne, tam nebylo dostatečně aktivně konáno proti tomu pachateli. Jo. Je to právě to neštěstí s tím, že takhle závažná trestná činnost se musí jakoby složitě zkoumat z plnou stran, jako pro mě nepochopitelný, jako jeden třeba z dokreslujících okolností, tak aby určitý skutek byl vyhodnocen jako znásilnění, může být i jak ta oběť to má třeba nastaveno s jinými partnery. Jo. Prostě to jsou všechno střípky, ze kterých se musí poskládat výklad tady toho dost závažného. Tak se ptala na bezbrannost. Bezbrannost je uvedení. Pro mě ta bezbrannost může být i to, že prostě se neodvážíte bojovat, tak je to už bezbrannost, ale asi se to tak nevytvoří. Je to prostě stav té bezbrannosti, může to být, já nevím, pod vlivem. Ale asi to záleží teda napřímo. Záleží to opravdu na plno okolnostech a musí se posoudit přesně například v tom celém kontextu. A je to, říkám, případ od případu, tak aby někdy, jo, podle některých judikatury třeba i horečka, stav, kdy jste ve stavu horečky a je na vás páchno, na nás může být stav bezbrannosti, ale říkám, je to tak roztříštěná prostě problematika, že říkám, prostě je to hrozně složitý a my se snažíme, aby se ta koncepce prostě nějak nastavila, nicméně ono i teďka se musím zastavit těch legislativců, je to strašně těžký nakoncipovat a vydefinovat takovéhle jednání, tak aby to prostě bylo vyhovující, aby to bylo dostatečné. Je to velká práce a pracujeme na tom, a to aktivně. To vám můžeme za sebe říct. Teda. Musíš se zeptat teda k tomu vzdělávání, protože jak Daniela říkala, že vlastně že jsi jako vlastně byla ráda, že jsi nic nedělala, jestli jsem to dobře pochopila, protože vlastně by se strhla ještě další jako nějaká lavina. No. Tak vlastně to je asi ten problém, že jo? Protože kdyby jsi dostala tu podporu toho těch ostatních, tak jako... Co si myslím, že už žádnou právě nedostala. Jasně, nebo nedostala. Nebo vyzraňující. Jo, ale co vlastně jako změnit na tom, aby teda přesně ty rodiče prostě jako s těma dětma to mluvili, protože kolikrát je problém mluvit i jako sexu jako normálním, že jo, i třeba s dospívajícími na to, že prostě zde se dělat těma dětma, tak jak třeba tady to jako upovědět, jestli by se to měla vlastně škola nějak jako pokrýt, tam je zase problém, že jo, že ta sexuální chyba kolikrát vlastně taky jakoby není ten souhlas od těch rodičů. Pokud je. Je podděje, ale záleží na tom, začíná u těch rodičů. Rodiče to nemůže spolat škola. Takže to je obrovský jakoby, problém a navíc já narážím na to, že často rodiče nemůžeme jít spolu vzájemně, jako partneři, na to směrem k tomu dítěti a o citlivých tématech. To je jako od útlýho dítěti. No, já si o tom ani nic nevědí, ty rodiče. Ale protože s rodičima taky nikdo takhle nevědí, že jo, takže vlastně... Proto je to ten posun celé té společnosti. My jsme schopni proškolit zdravotníky, policii, všechno, ale je to, jak jsi říkala, je to prostě obraz celé té společnosti, jak k tomu přistupuje, jak vychováváme svoje děti. A teď teda, kdo to teda změní, v kterém místě, jo. Já třeba jsem teď byla dvakrát na podzim a na jaře, na návštěvě v Norsku, asi znáte, že teď probíhají ty norské projekty, a tam vlastně máte zakázáno trestat fyzicky děti, což je u nás velký téma. A mě to tam teda zajímalo, jak to vlastně teda probíhá, jak to tam bylo. A vlastně ty lidi, kteří jsou v našem věku, to znamená kolem těch prostě 40 let, říkají, že vlastně to od nějakých 70. let, že oni byli fyzicky trestaní od svých rodičů. Takže vlastně tam přišel zákon, že je to trestní. A teď si to tam vlastně absolutně nikdo jakoby nedovolí. To znamená, že přišlo to jakoby zhora.
že se teda přijaly zákony, že prostě děti se prostě nesmí fyzicky trestat a prostě funguje to tam. To je zajímavé, že jenom, že v té chvíli, jako když existuje až nějaký ten zákon, tak ty lidi si nějak začínají uvědomit, že nějaký ten problém je, že třeba jako z výzkumu, který dělali tady na vysokých školách o sexuálním otravování. A tak vlastně, když se jim ptá, jako kdo tady tohle zažije, tak všichni řekli, že ne. A pak, když se jim vysvětlovalo, co to vlastně je, tak všichni byli tak tak jo, tak to je jako deserta. To, že vlastně, ještě vlastně napadá, jak jste říkala s tím proškolem, kdo vlastně má komunikovat i s těma lidma. Samozřejmě, že to patří i do školy. Já si vzpomínám, že jsem nějakých 90. letech vlastně spolu s britskou společností dělali vlastně ten projekt, Candela Plus se jmenoval, a byl vytvořený projekt z hlediska rodiny a sexuální výchovy na školách, v rámci obecné školy od prvních do pátých tříd, kdy ta prevence je nejúčinnější vlastně. A tak to velmi dobře jakoby běželo. A pak vlastně později, my jsme v rámci toho, jako té neziskové práce, ještě toho neziskového sektoru, dělali přednášky, které souvisely vlastně s problematikou silnou zneužívaného, týraného, zanedbávaného dítěte. Na školách zase cílené od těch prvních, druhých, pátých tříd. A ono vlastně se zjistilo, že vlastně ty školy příliš o tyto přednášky nestojí. Spíš jakoby upřednostňují témata drogových závislostí. A já jsem měla pocit, že mě říkala i dcera, dneska už dospělá, říkala, Jaminko, já vůbec nerozumím tomu, že nám neustále přinášejí o drogách, o dopravě. Já to nechápu, protože to nám říkají, že to nebaví, nebo nám ukazují zbraně. Proč? Takže to si myslím, jakoby, že chybí. Ale je to zase skutečně nastavení i tou rozvolněnou společností. Já mám pocit, že pořád mluvím negativně. Tou rozvolněnou společností, kdy se podíváme vlastně skutečně na tu politickou situaci, jaký vlastně dává punc té generace těch dětí a dnešních, nebo i našich, které už jsou třeba dospělé, tak ty zažily různé, jako, ty to nesouvisí úplně se sexuálním jako zneužíváním, ale různé nevěry, opouštění jakoby v politické sféře, medializované jako rozvody, rozpady, milenecké vztahy a tak dále. A už i tohle vlastně je nějaká forma sexuality, intimity, nahlížení do těch vztahů. A zažila jsem určité dítě takto medializované díky rodičům, které bylo naprosto nepoužitelné pro život díky tomu, jak vlastně to médium bylo vlastně propíraný a jak se v tom necítilo dobře a cítilo se zneužito. Zneužito vlastně systémem. A tady nemluvíme sice o sexuálním zneužívání, ale o sexuální rozvolněnosti. A ten transgenerační přenos nějakým způsobem probíhá. Jak je možné, že prostě tady tenhle člověk, který nám říká o tom, jak má fungovat ten stát a tak dále, opouští ženu se čtyřma dětma do jaké jiné ženy. Já teda nejsem politá, nejsem konzervativní, ale jsou určité hranice, nějaké normy, které by měly směrem i k té společnosti a k těm našim dětem fungovat. Z čeho oni se mají vlastně jakoby vybrat. Ale to jsou úplně jako jiný témata. No. Já bych se k tomu zeptal, jestli nás můžu přerušit, tady zaznělo, ale že vlastně je potřeba nehodnotit, jo, ale to je u těch sociálních služeb často velice vtipný, protože tam třeba mladík jako znásilňuje spoluhráčky, ale on se stane klientem, jako hrozí mu vězení, tak on se stane klientem sociální služby a tam ho musí jako kdyby poskytnout jako legislativní poradenství a podporu a uzavřet s ním smlouvu a vlastně ho chrání. A vlastně ten princip toho jako nehodnocení vede k tomu, že oni stejně musí chránit toho agresora jako tu oběť. A s tím souvisí tady i postoj k těm jako rozchodům a těmhle věcem, že vlastně ta společnost je cynická, vlastně musí říct, no tak jako jedna strana takhle, druhá strana takhle, tak vlastně
nereaguje potom nijak, vlastně ta citová reakce je prostě nula. Možná, jako, když se dělá terapii pedofilovi, tak tam hlavně vylází na tím, ona učí tady ty jeho, jako nevím, potřeby kontrolovat, takže vlastně se to bere jako prevenci, jako otázka, jsou další způsoby, jak tohle umožní třeba nějakou hormonální terapii, nebo nevím, jak, aby ty lidi tohle, a tohle lidi nejsou přenucený, jako dělat, jako pokud nechtějí, nebo... Tak asi je důležité to, no, že nevím, že tam je asi důležité i ten bod, kdy on si vůbec uvědomí, že vůbec to dělá, anebo že vůbec něčeho dopustil. A to je další věc, jakože jako, je to na něj. Lidi vypadá, že nic nikdy nedělá, občas taky, že vypadá, jako, že to může být jako pedagogický člověk, nebo si tak... Ne, nejenom vypadá, jak byste mysleli. Vy jste tak mysleli, že nikdy nic taky nedělali třeba. Protože přece ona mě sváděla. No, to poukazuje na 9-leté dítě a to neexistuje, to prostě nejde. Vždycky zaraz odpovědět za to zneužívání se tam dospělí. A to pak je s Terezou, jsme o tom nedávno mluvili a jako tam, jakože když holky malí v škole, tak nás se učí v tmě nechodit jako sami v noci. Jako když chodíš sama v tmě, tak musíš jako mít na sebe nějaké věci a to. A to těm ženám, ty ženy tohle mají jako naučit a místo toho, že by muži se naučili a zároveň ženy jsou za to, že jsou hormonálně labilní, mají ty měsíčky a tak, ale muži nemůžou tohle ovlivnit, že když vidí nějakou tu sukni, tak... Já bych chtěla ještě říct jednu věc, co si můžu, jak byste říkal teď o chlapci, jako spolužákovi, agresorovi směrem dívce. Tady potřebuji ještě říct jeden moment, že my se někdy setkáváme se sexuálním experimentováním, to nazýváme, že je to sexuální experimentátor, ne agresor. A vysvětlím to proč. Protože my musíme odlišit často u těchto chlapců, kteří se dostanou do péče, zdali oni sami nebyli oběťma jako sexuálního násilí. Protože pokud oni agresivní sexuálně nikdy jednají, tak mohli být vlastně taky oběťmi a zkoušejí si, nebo jsou zlobní, nebo prostě v nich to nějakým způsobem je. Zkoušej si případně tu orientaci. Není to omluva, ale jakmile se stane, a děje se to, že vlastně se do péče dostane chlapec 15-letý a vlastně ukáže se, že v průběhu jeho 11-12 let atakoval svoji sestru, třeba 7-letou nebo sestřenici, protože ona po těch letech s tím vyjde, protože přijde tam nějaký spouštěč a má nějaký impuls, řekne to v návaznosti na něco, což je nesmírně šikovná, tak najednou vlastně on se dostane do stavu, kdy je velmi stydno, protože vlastně je to po těch, já nevím, 4 letech, on na to chtěl zapomenout, cítí se velmi jakoby zahambeně a ukáže se případně, a stalo se to, že vlastně někteří skutečně byli atakovaní, anebo také tím, že když si dneska všimnete, tak ze všech stran, z internetu, z různých plakátů, billboardů, bigboardů, prostě běží různé reklamy, ale ne jakoby jemně erotické nebo nějak umělecky stvární, ale to je tvrdý sex, kolikrát je to hnusný. A vlastně co ti kluci mají v období jakoby puberty, dneska už je ta puberta dřív, co mají dělat s tím tělem? Přichází první polovce, prostě nějakým způsobem reagují, protože ty podměty, ten vzrušení jako přichází, takže oni nějak reagují. Takže buď přichází tento moment, anebo se stali tedy sami oběťmi. A já jsem zažila, když už je to opravdu asi, já nevím, 10 let, a já jsem od nás z dětského krizového centra vlastně a byla jsem na křižovatce a tam byl obrovský billboard a jako reklama na nějaký časopis, nevím, co to přesně bylo, jenom jsem tam viděla ty nahatý těla a 100 nebo 1000, jak to je, 100 sexuálních poloh. Já jsem říkala, to není možné, když bude matka s tím 12-letým klukem, tak ho to samozřejmě nějakým způsobem může jako nabudit. Já myslím, že už přijatý děti jako jedou na ťapťátkách, tak jsou chytrý telefony, různě si stahují různě jako pornostránky a podobně. A to je zase jako daný nějak jakoby, nejenom tím systémem, ale i tou rodinou. Protože vždycky říkám, jako dítě, které je doma a je hodné a je v pokojičku, neznamená, že není ohrožené. Protože často prostě jsou na těch sociálních sítích a různě a staví si různé věci.
a dostávají se do sociální izolace a potom se setkají s někým a můžou být opravdu sexuálně zneužitý. Mám několik, jsem měla klienta, které v návaznosti na kyberprostor byly v kontaktu nebo se potkali s nějakými osobami a byly velmi brutálně znásilněné a mám dvě, které v 9 a 10 letech otěhotněly. Z tohohle jakoby znásilnění. Takže zase jakoby druhotná traumata. To znásilnění do toho těhotenství, do toho prostě trest ze strany, já nevím, rodičů nebo systému a podobně. Takže to je další, těch témat je strašně moc, které by se mohly jakoby rozebrat. A mě běží ještě jedna věc hlavou, když vlastně se tady mluvila, že se dotkli té terapie, že ti nepomohla, že to bylo hrozný a tak dále, mě to nějak jako zůstalo. Protože já jsem se potom dostala, že už vlastně v tuhle tu chvíli tady to slovo nemám ráda, jinak ho mám ráda, protože to považuju a chci to jako dát na nějakou úroveň. Svým způsobem to považuju fakt jako za důležitý, protože skutečně každá ta zneužívaná osoba úplně jinak prožívá, jinak se chová, každá potřebuje něco jiného. Někdo potřebuje, já nevím, bojový umění, někdo potřebuje něco jiného, ale pak, když se tam rozvine fakt jako posttraumatická stresová porucha, ještě s dalšími případně příznaky, ať já nevím, vyhýbavého chování, sociální izolace nebo něčeho dalšího, tak vlastně ti klienti nebo ty klientky jsou úplně lační po tom, že s nimi někdo jako sdílí. Ne konkrétně to téma. Ne, ale já jsem byla diagnozována tady s čem, těchto je to všechno vlastně, až ke schizofrenii, jako ale ta nejvážnější forma disociace a tak dále. A vlastně, co mě řekli, jako, a ty byli lidi, kteří tohle jako, to téma studovali, jako po psychologii, odbornici, je, že já nemám šanci mít samostatný život, že bych měla učit sebe, no to bylo tady, a potom ještě, aby to nebylo dost, tak ještě píšli nějaký izolaci, kteří o tom ještě jakoby vysli. Že teď, co musím dělat, je to, že najít nějakou asistentku, která by se mnou žila doma. A já jsem na tohle, a tohle mě řekli v situaci, kde já jsem na tom byla nejhůř, že to na mě úplně překvapivé, že takhle to myslí. A já jsem jim řekla, ale já mám výstavu v Berlíně a potřebuji to jako zajet. Jakože vlastně tam a tohle, že vůbec já, že mám nějaké věci v životě, které jako které chci a že mám nějaké svoje způsoby a to, že jsem od 14 let jako samostatná, tak tohle za to jsem nedostala žádný body a... Ale víte, to je to, co jsem říkala na začátku. Ke mně se dostanou třeba potom po letech klientky, které jim už je třeba 40, 55 a byly leta prostě psychiatricky diagnostikovaný. Já jsem vždycky na to strašně zlobím, různě medikovaný a podobně. A vlastně fakt to bylo jako v papíňáku, neměli možnost vůbec to odkryt a nikdo to nezaznamenal, nezachytil, že tam je úplně jiná starost, trápení a vlastně poškodili tě. Takže tohle já se velmi zlobím a v tomhle si opravdu jako rozumíme, možná jsme, ale no, to je něco... Já nevím, po těch psychoterapii zase znám hodně žen, po které psychoterapie úplně zachránila jejich život. Myslím, že je to hodně o tom o štěstí, jako na koho padneš a kolikrát si ochotna to zkusit, jako kolik to lopotu jsi ochotna pojít, než spadneš na toho splatného. A pak ještě samozřejmě, protože zneužívání to je vždycky jako o vztazích, to je jako vztahová věc, takže tam ten osobní vztah vlastně, nebo osobně zároveň profesionální vztah s tím terapeutem je základ té terapie. Přesně, tak vlastně, jak do jaký míry funguje nebo nefunguje ta interakce s tím konkrétním terapeutem. A já bych jako ze svý zkušenosti, by bylo asi důležité, aby jako ty sami si uvědomili, jako víc, jako třeba, že tohle je oblast, která chce nějakou specifické znalosti, že třeba se mnou to nemuselo takhle být. Já jsem přišla k člověkovi, který o tom nic nevěděl,
Pak jak jsme to začali řešit, moje situace zhoršila, protože on po mně neustále chtěl slyšet nějaký traumata, já jsem totálně rozpadla. A kdyby ten člověk jenom jako přiznal to, to já neumím, jako on mě poslal někam jinam, tak by se to celé nemuselo stát. Rozumím. A třeba jako teď jsem už je, po všech těch zkušenostech, tak už jsem v takové fázi, že vím, že taky kdybych nalazila na skvělého člověka, po mně už to jakoby není. Ale, a zase jako mě mrzí, že docela často, taky když uslyším ty jakoby úspěšný případy, jako ženy, které zažili různý věci a teďkom jsou, nevím, nějak úspěšný, nějakým, tak docela často je tam ten telefon, jako jsem, jako ten zachráníte, jako já mě bylo zde 20 let, pak jsem našel toho člověka a on mě naučil, jak žít sám se sebou a tak místo a tam a vlastně takhle jako, taky takhle jsem, když já jsem najednou byla bez terapie, já jsem z toho měla hrozný strach, protože mě tolik let řekli, že já tohle musím, že vlastně jsem vůbec nedokážela představit, že jsou nějaké další možnosti, že jsou nějaké věci, které můžu dělat sama, do jakým jsou důležitý přátelé a tak dále, jakože, že tam vlastně... Jakou roli třeba v tomhletom hraje to umění, možná vás obou, protože jestli třeba máte pocit, že to je něco, co vám pomáhá, nebo jestli to třeba mělo nějaký význam. To, že si udělala to video, který si udělala. Jsem za to moc jsem mluvila, vlastně jsem si na tom jako uvědomovala, že určitý situace, že se jako něco děje, že to lidem něco sděluje, oni mají nějaké emoce, nějaké prožívání, to by byla ta zpětná vazba, jako by podstatná. Ale tohle je asi prostě konkrétní video, takhle jako obecně. Určitě to má svůj jako důležitý význam, ale ve vztahu přesně jako no, už i Lily jsem se chtěla zeptat, jak je třeba co děláš, jako do toho určitě zapadá, od malička mě to jako zachránilo život, jako to, že jsem něco jako tvořila. To nemluvím o tom, do jaké míry jsem ty věci ukázala, nebo ne, nebo jaký byly, ale jako to, že jsem měla nějaký jako svůj svět a nějaký způsob, jak ty věci můžu jako vykomunikovat, že to je vlastně cíl takový výstavy je vlastně takový, že aby lidi jako začali mluvit. Tak v tom já pak to dává nějaký, že docela často jako jeden z těch pocitů, z kterých jako já hodně trpím a vím, že nejsem na tom nějak výjimečná, je to, že takový pocit, že nic nemá smysl, nebo že nic nemá jako význam, protože to je celý jako randomální zlo a pak, když vlastně dokážeš dělat něco, co se cítí, že je po někoho jako dobrý, tak máš pocit, že nejednou možná to za to stalo, jako nejednou to má nějaký význam. Můžu se zeptat, nebo tady máš já už jsem chtěla dávno pasa. Jenom si myslím, že v téhle otázce, že si myslím, že právě umění nebo možná kultura obecně právě může sehrát nějak, věřím tomu, důkazem je tahle diskuze nebo tahle výstava, že může prostě sehrát roli právě, my jsme se tady pořád bavili o té jako kultuře znásilnění, to znamená o nějakém obecnějším společenským nastavením a padaly tady takové věci, že ty zákony by se měly změnit a ty učitelé by se měli změnit a rodiče by se měli změnit, ale myslím si, že tam je určitě taková jako, že to umění nebo kultura má určitě takový niancovanější jako způsob jako výchovy nebo prostě, že není tak úplně didaktický, jako prostě učitel, který nastoupí před třídou a ta třída začne dělat úplně ten opak. Takže si myslím, že to může sehrát nějakou důležitou roli. No, já bych vás jenom dotazila. Já úplně souhlasím, že všechno, co tady bylo řečeno, ale jako z vaší strany, jako já absolutně jako to základní a to opravdu očte. Jako a tyhle věci jako umění, kultura a tak, jako, to vypadá, že to prostě nikdy nemůže vyřešit problém lidství a to prostě jako člověka jako zloducha, jo? Člověka, který prostě musí konat tyhle věci z jakýchsi důvodů. Jo? Takže já věřím tomu, že umění má
terapeutický moment, jako všechno, jako práce, nebo vztah, nebo jídlo, nebo cokoliv. Všechno má, může mít a nemusí, že jo. Ale já bych s tou kulturou jako chtěla upozornit na jednu věc, že ona nic nevyřeší, ta kultura. Ale zároveň jako máte úplně pravdu, že vlastně jako šíleně intenzivně na nás působí, aniž by my jsme o tom jako měli úplně tak jako jasné povědomí. A týká se to právě toho, jak jste říkala o tom rozvolnění. Jak jste říkala, tady je takové rozvolnění a tady prostě jako všechno se může a tady je taková jako všechno a nic, jo, kolem toho. Já bych chtěla upozornit na to, že samotný ten problém toho rozvolnění, třeba jako přítomnost pornografie nebo něco takového, se ukázalo na západě, na některých krajinách, že to není opravdu ten rizikový faktor. Že prostě třeba v Německu nebo v Holandsku, kde ta pornografie je zrovna tak jako přítomná, přístupná, je ta úplná svoboda, prostě ta společnost na ně rezignovala, jako z velké části. Prostě není vůbec tak jako atraktivní nebo tak jako potřebná třeba v těch pubertálních sférách, nežli je to u nás nebo ve východní Evropě. Znamená to jenom, že tady je prostě ten papiňák, jako krásně vy to říkáte, strašně se mi líbí ten váš termín, že my tady máme ten papiňák a ten papiňák prostě vypouští jako různé tyhle věci. Ale co já si myslím, že v té kultuře funguje jako něco, co bychom si stále měli uvědomovat, je, že vlastně my fungujeme, jakým způsobem si vytváří jako průměrný člověk svůj názorový svět. Není to ani ze školy, a není to úplně z té práce a z toho sousedství, jako tam je to velice pragmatické, ale ten takzvaný filozofický uvozovka názorový svět si vytváří průměrný člověk a vlastně každý z těch médií a z těch osobností, které o něčem mluví. A tady je ta katastrofa, tady vzniká ta šílená katastrofa, co se tady děje, že prostě lidi, kteří opravdu jsou vážení, kteří opravdu si myslíme, že jsou prostě skvělí, a já se klidně jako řeknu jméno, víte, jako Karel Vaculík, jo, třeba, prostě jako ten toho tolik jako naškodil, jo, tím svým jako nesmírně vulgarizovaným zjednodušováním, které vlastně a ve skutečnosti bylo jenom takovou jako narcistickou sebeprezentací, že prostě jako třeba já si třeba myslím, že ten jeden člověk, který je autoritou a může takhle zakusovat, může způsobit totální katastrofu. A já mám jednu takovou koncepci, že rozpad Československé republiky byl způsoben, ne úplně, samozřejmě, že to bylo spousta faktorů, ale ten spouštěč byl Vaculík, aspoň my jsme to na Slovensku tak vnímali, byl Vaculíkův článek v novinách, kdy bylo napsáno Slováci, jděte do prdele. Jo? Jako, my jsme věřili, že Vaculík je náš kamarád, že to je člověk, se kterým se dá prostě mluvit celá slovenská, prostě ty, co umí číst a čtou. Jako věřili, že Vaculík prostě, že táhneme za jeden provaz. Najednou prostě Vaculík se naslobil, jo, a se celou autoritou, kterou požíval, jako řekl, jestli tady turcujete Slováci, tak jděte, jo, ale on nás zradil. On nás zradil a my jsme zůstali bez rukou, jako my jsme přestali bojovat svým způsobem. Jako řekli jsme si, tak Vaculík má asi pravdu, tak půjdeme do ty prdele, jo. Jako, tyhle věci, to je jenom jako malý příklad, teď úplně mimo téma, který my tady probíráme. Chci říct, že kultura musí být neustále kritizována. A to umění, jako nejdůležitější, že umění prostě je snad jediný prostor dneska, kde se kritizuje, a katastrofa toho prostoru způsobila v tom, že to je mini prostor a že se tam kritizují lidi navzájem, kteří se rádi kritizují. Že to je prostě nějaká malý klan, který tohle dělá, a je to vlastně jenom pro fanšmeke. Je to celý pro fanšmeke. Čili ta kultura je prostě bezmocná. Já si myslím, že média, že možná, že ta katastrofa je v těch médiích. Promiňte, to je jenom tohle, co jí chtěla.
Ale jestli máte případně nějaké dotazy ještě, tak jestli se chcete na něco zeptat, já vím, že je to těžký téma. A že když jim vlastně přednáším pro nějaké spolupracující odborníky a já jim dám kolovat vlastně anatomické panenky, se kterými jakoby pracuji jako s dětičkou, než potřebuji fakt si jako odžít. A protože s nimi policie hlavně v rámci nějakých dokazování a tak, tak vlastně oni mají problém. Problém s nahotou lidského těla, slíknout ty panenky a prostě reagují až jakoby prudérně. A já vždycky říkám, vidíte? A vy to chcete po těch dětech. Vy chcete, aby mluvili o sexuálním zneužívání nebo o nahotě lidského těla, o intimitě, ale to sami neumíte. Tak je vždycky ticho. Takže jestli máte případně nějaké otázky nebo něco, byste potřebovali, nebo byste potřebovali se zkontaktovat kvůli čemukoliv, tak jako můžete určitě někde. Já mám takovou úplně rychlou přízemní otázku, jestli vlastně ten agresor může být žena. Jakoby zneužívatelka? Já jsem se setkala s jednou jedinou za celou dobu těch 20 let, co se tématem zabývám. Ale musím říct, že tady ona byla opravdu nemocná. Ona měla těžkou poruchu osobnosti a atakovala vlastní dítě. Takže, a to je jedna jediná, jsem se nesetkala v průběhu. To existuje jako v mezinárodních statistikách, ale ty čísla jsou takové... Já statistiky neberu vážně, statistiky jsou jako docela složitý. Možná, jestli to můžeme vypnout to teďka. Jste všechno jako už v téhle věci udělali. Dovedli byste si představit jako alternativní základní školu, kdy prostě jako... jako se pak, ne jako ty sirotčince, promiňte mi za výraz a prostě tyhle věci, ale prostě kdyby se prostě jako opravdu v tom programu té školy ta sexualita a celý ten vývoj a celé to prostě jako psychické, ta práce s tou uvolňování, já bych to řekla jednoduše, nějakým způsobem zohledňovala, že to, protože známe, že existuje spousta alternativních škol, jako že to je více v přírodě, že to je ekologické, takovéto věci, ale aby byla prostě alternativní škola, která by se zaměřila na detraumatizaci. Já jsem se chtěla na něco podobného, vlastně, jak ty děti jako třeba uchránit před tím, aby vůbec to trauma nenastalo. Jako. Ale to je banální otázka, teda, protože to je nejaktuálnější. To je strašně důležité, protože já chci říct, že ještě než jsem sama něco prožila, tak jsem paradoxně pracovala vlastně s dětma po zemětřesení v postrobotickém programu vlastně. Ale my jsme dobrali vlastně v Čechách nějaké prostředky a v Indonésii se prostě malovalo s dětma oběti prostě posttraumatického syndromu, kde jim vlastně zemřeli rodiče, kde byli v troskách, já jsem byla opravdu v těch troskách, malovala jsem s nima. A za tu dobu, za ten třeba měsíc té práce s těmi dětma, se to hrozně posouvalo. Jo, takže je tam obrovská terapeutická vlastně. No to já už jako znám, já jsem právě chtěla v Brzkém táboře třeba, tak bylo jako, že nebylo úplně jasný, jestli to je třeba následek jako toho, že prostě učička šlápla na minu, nebo jestli tam byl nějaký znácení, a samozřejmě v tom výtvarném projektu se to jako ukáže. A to je jako další věc, ve který teď jsem měla ještě mnohem víc jako vzdělat vlastně, jak se to vlastně třeba poznat. Ale mě by teda fakt zajímalo ještě jako zdravý dítě, který není prostě dosud traumatizovaný, holčička, jako jak vlastně teda se jako rodič, vlastně čemu se vyhnout, jako, co bys jako vyskočil? Takhle to je, ta otázka je obrovská, já bych to asi nedokázala. Co myslím, já ten z problému je, že vlastně, když děti chodí do školy, tak třeba tělocvik, učíme děti, že mají běhat, když nějaký dospělý říká, teď máte běhat. A tím pádem jim učíme, že oni nejsou sami, jako nemůžou sami se rozhodovat, co bude se svým jako tělem. Tak to učíme je odpověď na že mají jako sedět od tolik hodin do tolik hodin a tím pádem taky. A pak jako, že další, a pak další a tam vlastně, a i jako rodiče, jakože třeba venku je tačkom zima, dítě říká, mě není zima, ale stejně ho dáme tu jako bundu navíc.
A já nevím, já jsem četla jeden takový hezký článek, který psala matka a ona sama byla zneužívaná a vlastně kvůli tomu to hodně řeší. A ona vlastně to dělá tak, že vlastně nedělá nic bez jako souhlasu jako s vícelie. To až jako, že už absurdní, že ona se jí vlastně ptá, můžu tě teďkom objímat, můžu tě teďkom vysplechovat, můžu tě teďkom to. A samozřejmě to vychází z toho, že ona měla takovou zkušenost, tak to ví, že by ta léčička potom nebude na tom až tak dobře, ale jako tam jako jak to vybalancovat. Určitě si myslím, že protože ve většině případů, když se to týká dětí, tak se to děje v rodině nebo u lidí, kteří ty děti jako znali, ty jsou jako podle statistik, tak to docela často tím pádem ty děti nemůžou jako obrátit jako na rodinu po pomoc, protože oni jsou ty, kteří je zneužívají. A proto si myslím, že ten školní systém je hodně jako zásadní nebo důležitý a je důležitý, aby učitelky, jakože je pravda, že každá žena nebo každý kluk, který to požil, to jako myslím, že děti o tom třeba málo dokážou mluvit s toho, málo o tom mluvit jenom, jakože třeba já jsem přestala jíst, nebo já jsem jako takový, nebo přestala mluvit, a vlastně naučit ty učitele tady poznat, že jsou různý takový druhy chování, které jsou vlastně takový univerzální, nonverbální jako jazyk. Ale to třeba bez strašně hledala a nenalezla. Ano, a hlavně by mě zajímalo, jako, že je to něco, co vizuálně teď jako se docela jako řeší, jako, že tam se snaží řešit nějaký form, jakože vlastně tam proti tomu, jakože učitelky vlastně říkají, že kdyby tohle měli poznat, tak ta odpovědnost je jakoby na ně a oni jsou tak málo zaplacení, že vlastně nejsou ochotní takovou. A teď je to v takové fázi, že učitelky, které chtějí, tak můžou absolvovat nějaký takový seminář, ale nikdo je k tomu jako nepřinutý a zároveň. Když o tom jako, když o tom nic neví, tak se stává docela často to, že ty děti nějak to říkají jako svým tělem nebo svým chováním a místo toho, že by to někdo poznal, tak jsou potrestaní za to, že nejsou jako, jako že nejsou hodní, jako že nechtějí dělat co nebo že naopak. A ty jsi se ptala, jak vlastně s dětma tím, že já pracuju vlastně strašně dlouho s tím tématem a mám 15-letýho syna a 11-letou dceru, tak jsem s tímhle tím vlastně taky pořád jako bojovala. A já vlastně od nejmenšího věku jsem je pořád jako instruovala. Neustále vědomou jsem. To, že vlastně ti soused nabídne, že tě odveze, prostě s ním nejezdí. Až jako možná někdy to bylo jakoby extrémní, ale že jsme třeba modelovali různý situace, jo, že děti už z toho teda byly otrávené. Jo, že jsme se třeba bavili, že můj syn měl rád jako bionikly, takový ty prostě jako to. A říkám, tak kdyby ti tady na nás je, řek, jako, že ti přidávám, tak to bych nešla. A říkám, a kdyby ti řekl, že tamhle za rohem má celou bednu bioniklů a že ti je dá, no, tam bych se šla podívat. Jo, tak to je přesně vlastně, takže jsme opravdu modelovali to na věcech, které jako nejsou jako, že bonbon ti někdo dá, ale třeba na tom, co tě má rád. Jo. Strašně jakoby, vždycky mám po nějakém období jakoby, nějaký takovýhle proslov. Jak chce, že tak synovi sociální sítě jsem okamžitě, jakmile jsem viděla, že syn jako začíná s tímhle pracovat, tak až jako bylo mu to hrozně nepříjemný, ale furt jako říkala jsem, co tam sdílíš, jak tam vypadáš, s kým komunikuješ, kdo s tebou komunikuje, všechno vlastně. Já už jsem o to profesionálně neformulovala zase, já takže jako. Mám takový dojem, že tyhle jste vlastně instrukce, jestli to vlastně dost hluboko, jakože já třeba si pamatuju, já jsem, když jsem studovala na střední škole, tak byla hodně jako, to bylo v Americe a bylo hodně se řešilo AIDS a tam vlastně my jsme měli tam hodiny, jmenovalo se to health, jako zdraví, kde nám prostě všichni jako prostě mluvili o tom, jak používat úplně jako to starý, vůbec se o tom ten nemluvilo, ale používat prezervativ úplně na rovinu a měli jsme to prostě každý týden jako masáž. Ale jsme dělali v rámci toho. Ale stejně, když já jsem měla, teda, ne, ale stejně mě to jako ne, já si tak jako zamýšlím, stejně mě to
všichni to do mě hustili, ale v momentě, kdy jsem jako došla věc a já měla jako, jo, tak jsem byla tam, ale nevím, prostě, jakoby, jakom fakt jsem neřešila prostě nějakou, dejme tomu, antikoncepci. Prostě přemýšlím, že to jako jestli vlastně jdou dost hluboko, jestli to opravdu není o tom, jak tady naznačovala trošku Lily a taky Dočíka, vlastně něco trošku jako vztah ke svýmu jako tělu nebo ponětí o jako sexualitě. Ale to bylo i vlastně součástí toho, to bylo součástí toho, co je jako, co už není jaký jako znaky, to když prostě, já jsem třeba říkala, ještě prostě osloví starší muž a začne se tě, nemá se s tebou žádný takovýhle muž co bavit, i když je to prostě soused, prostě ne, jako, prostě to bylo velmi jako praktický a s tím, že vlastně později, to bylo, že jsem jako říkala i ty věci, co se můžou dít, protože ty se neřeknou malému dítěti, jako co se může, co je toto zlý. Jo, to zase musí to dítě po vyrůstat říct, jako, co je to teda to zlý, jako, protože se samozřejmě ptala, já jsem sama musela bojovat se svým studem toho, co vlastně, jako, až jsem ochotná jakoby, říct, jako tu hrůzu, co, protože tím jako, už to dítě nějakým způsobem taky infikujete, jako, vlastně tím dospělým světem zlým. Jako. Takže musí se volit nějaká podle mého cesta, ale já jsem zvolila tu cestu, že jsme to od jak žila vlastně říkali, jak co se může jakoby, vždycky přes ty modelové situace s tím, že čím jsou ty děti starší, tak a čím je to někdy, myslím, že už jsou oba poučení víc než dost, ale myslím si, že nad těma situacemi přemýšlí. Samozřejmě zamilovanost je to, ale řekla bych, že až budou jednost. Ale já bych řekla, že prostě dokážou vyhodnotit, doufám, že dokážou pak tu situaci vyhodnotit a tohle je ta situace, kdy se mám mít jako na pozor. Nebo jako spíš jsem chtěla říct, že to v mém případě to byla o sebevědomí, nebo o, jako opravdu o sebevědomí, že se zvyčají jako postaví člověku, na který mu moc záleží a řekne, tak já to chci jinak. A ještě jsem taky chtěla říct, že ona taky často je to jako jedna věc, když učitel třeba říká, jak to má být, ale v praxi se tak jako nechová. Já když zase moje zkušenost zase byla na základní škole, tak jako dospívající pubertáci prostě jsem zažila vlastně dost šílený jako věci, když se na to dívám, jako dnes. A ty dospělí se na to jakoby dívali a jakože říkali jednu věc, ale jako pak se vlastně tak jako nezavřeli, jako když prostě nějaký pubertální kluci se zavřou na záchod holku a já nevím, co tam děle, tak prostě jakože vlastně to nevidějí, nebo jsou vůči tomu slabí a pak je hezký, že třeba něco říkají, ale když se na to nechovají, tak to v tom případě těch rodičů podle mě. No, jestli můžu to jako doplnit vlastně, jakože já tak jako věřím ve výchově dětí to, že vlastně ať člověk jakoby nabere jakýkoliv názor a jako samozřejmě, že takový ty výstražný jako, jo, děkuji vám, vlastně, můžeme nějaký jako situace, tak to samozřejmě jako funguje, to je jako výcvik, ale na druhou stranu je to, že vlastně, dejme tomu, že pak jsou situace, které jakoby, už nějakou komunikační, kde třeba nějaký fyzický ohrožení, nebo ten člověk jakoby, přinocený jako jednat jakoby, tak nějak, jako na takovým zůstří rovině, když prostě právě tam není ani to, že věřknutý ne třeba nebo tak vlastně. A kdy vlastně věřím, že jako to jsou věci, které ty děti jako podvědomě odpozorují, které jako ty ten rodič jako nevysvětluje tím, že se naučí nějaký systém výchovy, ale to, takže vlastně jako já věřím třeba, že jakože co člověk může udělat, je, že jako udělá něco za sebou, jako, že pro ty děti potom jakože, že vlastně to, že se sám zbaví svých jako Nebo vlastně jako, že a je schopný jako nějakého potom ekonomiky, tak potom je i šance, že třeba to dítě v té situaci prostě dokáže něco to. A jako na druhou stranu je to vlastně otevřenost, no, že jako by člověk nemůže ochránit to dítě, jako, že se něco jako nestane, tak to jako nik zaružit nemůže, ale ve chvíli, kdy to dítě jako nesežere tomu člověku, že ať to nikomu neříká, tak to dítě může prostě přijít domů a říct to a vlastně může se to vyřešit v řádu jako týdnu, měsíců, místo jako desetiletí. No, jasně, no. Ale je pravda, že teda musím vám dát za pravdu, že vybudovat spíš to dítě to zdraví sebevědomí, tak aby vedle sebe v tom stanu leželi dvě sebevědomí holčičky. No, jasně, a prostě nevím, jako je tohle. Já mám sebe na to dceru, tak nějak furt matně, protože tápu. Prostě, prostě jenom ve výchově.
tak asi tohle je podobně to důležité pro mě, teda to, co jsem si vzala z toho, co tady běželo. Ta matka, o které jsme byli všetkým, jak psal ten článek, se ptá, řekl, že si myslím, že konci konců je to lepší, když je ta holka, její bude venek, bude zima, pak bude nachlazená, než že se naučí, že matka by jí líp než celá, co ona jako fyzicky potřebuje, jakože vlastně je naučit jako poslouchat sami sebe. Vlastně nebo od mužů obecně a potom nemá jako praktickou zkušenost, co od těch jako mužů očekávat v konkrétních situacích, v mnoha každodenních konkrétních situacích. A když jo, tak ví a dokáže se orientovat, dokáže jako předvídat, co se stane. A když to vlastně nemá tu zkušenost, tak vlastně je snadno obluditelná potom nějakýma jako jednak představama svýma, jako ze zablokovaného vývoje a jednak tím, co jí napovídá ten člověk. Máš pro to nějaký jako důkaz nebo nějaký jako... Nějaký To je ale zrovna... Je ticho, chlapé. Já jsem teď vlastně nechtěl říct, že když se předtím mluvilo o tom vlastně umění, o tom, jako, jakým způsobem to jako funguje jako satisfakce. Že si to tak jako myslím, že to je jako satisfakce, ale je to satisfakce právě, protože jako tam jako vnímáme jako hranici jako interpretace, třeba v rámci té umělecké scény, kdy třeba dlouhodobě jako zamlida to, co tvoří vlastně, jako, že jako by věřím tomu, že to umění vlastně, jako není to autoterapie, ona už je jakoby, on to je vlastně umění, který je schopný jako opravdu měnit tu společnost tím, že jako mluví s tou společností. No. Jakože že vlastně je to něco podobného, jakože není to jakoby na úrovni té terapie, jakoby toho hnětení zlínou, ale spíš jakoby na úrovni toho, která jít na ty policajty a pomoct jim je vycvičit, jako aby vlastně mohli reagovat. Takže už je to jako vlastně na motovi, jakoby produkt pro ten svět, jo, a že vlastně, co jsem jako vnímal někdy, že jako v rámci toho jako umění, kde jako by člověk čekal, že ty umělci jsou ty jako otevření lidi, kteří se pohybují nějak jako na hraně té společnosti, kde jako tam nefunguje takový to potlačování toho, tak vlastně má jakoby ten se třeba jakoby to jako kategorizovat, jako nějaký to jako autoterapeutický umění, který vlastně uměním není. No, takže vlastně je to jako takový, že takový jako jeden ze způsobů vytěsnění. Je to obecný, který vlastně podobný, to, jako to. No, jakože vlastně je jako tendence vytěsnit to zase umění. Potom vlastně zároveň jakoby existuje diskurs, že to jako umění čemu není, že vlastně tady jakoby nefunguje vlastně angažovaný umění ve spoustě věcí, kde funguje, ale jakoby vlastně to marginální jakoby počet umělců vlastně, takže jako myslím si, že tam jakože vlastně podobné struktury fungují i v rámci jako světa umění. To je třeba docela vysoká tolerance třeba k násilí nebo tak, nebo jakoby tady to, jakože vlastně ty lidi pak nejsou schopni to vlastně nějak jako rozlišit, nebo... Že moje svoboda končí tam, kde začíná svoboda toho druhého. Všichni jsme svobodní umělci. Jako myslím si, že míra sexismu, která je třeba tolerovaná vysokoškolským pedagogům na uměleckých školách, je nebývalá. To by se prostě nemohlo stát podle mě v žádných jiných oborech. Já myslím, že se to bere tak, že oni mají nízký plat, tak takový pohled, že jsme úplně nízký plat, třeba sociologové, jo, ale myslím si, že jako by se žádný sociolog nemohl troufnout jako se chovat ke svým studentům a studentkám. Jako já jsem z toho byla jako v šoku, jako, že když jsem vystoupila na tam. A já jsem produkty českých studentů, že jsem
A my jsme s máte byli jediný jako spolu v očníku a já jsem pořád byl v šoku z něčeho a možná bylo to takhle normální. Vlastně ten film, že jo, co jsme tady viděli minule, tak to jako já třeba za umění považuju a to vlastně změnilo prostě jako paradigma v Izraeli ohledně zneužívání dětí. Takže já si myslím, že jako to bude jako určitě něco nějakou jako v tom poslednou roli, jako může se hrát. A nevím, třeba tady prostě natočili se šmidi a prostě všichni politici se mohli zblázit, aby se změnili zákony a teď je to prostě strašný téma, že jo. A jako bylo to takhle prostě, bylo to za půl roku, jo. Takže jako nemyslím si, že to prostě jsou dvě oddělené sféry a nikdo můžeme se samozřejmě bavit jako... Ale musím jako tomu filmu, to je film, který natočila Jerša, to je izraelská aktivista a ten film opravdu v Izraeli hodně změnil. A vlastně ten film, tam to má to, že když ten film vzniknul, už viděli, že existoval takový diskus, který tohle umožnil jako pochopit, že vlastně je přišla akorát včas, že tam byl jako ten správný moment. Kdyby se ten film natočil jako, nevím, 5 let předtím, tak by to nemělo jako takový jakoby efekt, že vlastně myslím, že tady jsme, jakože tady ještě není ten diskurs, jakože vlastně například... Ale jak vzniká otázka, jak vzniká ten diskurs? No, já myslím, že to vzniká tím, že lidi mluví, jo? Já to zbyl jako, on je takový jako zjednodušený poradel, určitá cesta, jak k tomu jako dosáhnout, jako... Nějaký impuls musí být, že jo? No, třeba ten Danielův svět, tak jako myslím si taky, že ještě na to nejsem připravený a že vlastně někdo tady nemluví jako o pedofile a přitom to bylo dost jako zásadní věc, že jo? Přesně kdyby to zase asi přišlo pár let, někdy nevím, třeba 50, tak kdyby to třeba jako nějakou roli se hrát. Možná teď je třeba šance, jedna je, když to ten film já vole Ednarová, nebo Ednarová, tak se jmenuje. Já jsem ten film ještě neviděl, já jsem jenom říkal, o čem to je, to ona zabila lidi na autě, protože byla prostě naprosto, jako, nejenom zneužívána, pravděpodobně naprosto prostě jako negována od začátku k něčím a rodičům a školu. Prostě dostala se do totální izolace, až se posadila do nakladního auta, rozjela to proti lidem. Jo? A měla lesbické vztahy, touhu, nebo prostě, já nevím, jestli praxi, já jsem to neviděl, já jsem to nenaučil. To mají všechny negativní hrdinky. Ale já si to pamatuju, to bylo v 70. letech, to bylo v novinách a já ráda uvěřím, že měla lesbickou orientaci. Úplně ráda, jako proč by lesbická orientace měla jí jako zabránit vraždit. Jako, to je tak, jo. Ale prostě, teď je příležitost, tak podívejte se, už ten film je kolik týdnů venku. Já nevím, jestli četl jste něco, jako, že by někdo nějak začal analyzovat, jak je ten film udělán. Já jsem tam nebyl, já ještě nevím, jo? Ale prostě jako, jestli se psalo o tom, jednak jako o tom případu v 70. letech, pak o tom filmovém zpracování, co to filmové zpracování, já jsem tam uviděla tu krásnou holku na tom obraze. A hned jsem viděla, že nechci do toho kina jít. Protože už jsem věděla, že to nastavení bude, že prostě jako jedna krásná volka byla negována společností a pak musela vraždit. Ty kritiky byly naopak takový, že to vlastně jako obhajovala řecky, jestli způsobem. Ano. Ale myslím, že se nikdo nezabýval příliš tím obsahem jako takovým jako tím společenským problémem, že jsou to opravdu umělecké ambice a celkové zpracování, ale prostě úplně ten příběh z toho, když jsem vymyslel, no, z toho diskurzu, ve kterém se takový probíhal. Prostě je opravdu, na čem se prostě zeptat, jako jak daleko je potřeba prostě mučit člověka, aby si sedl do auta a rozjel to proti lidem, jo? Nebo udělal něco jiného, nebo udělal něco ze sebou. Jako, tyhle otázky je potřeba při takové příležitosti, když ten film je tady, se zeptat. A proč jako režisér si nutně prostě udělal tu šílenou věc, že tam dal hezkou herečku, aby chodili lidi do kina. No? A proč lidi chodí do kina jenom když hezká žena vraždí a když prostě vraždí? Jo, musím nejít. Tyhle věci je potřeba se ptát. Jako, ty udělali příležitosti a tím se vytváří ten diskurs, vlastně, že vlastně neustále žijeme nějakými stereotypy,
který si musíme uvědomujeme a považujeme to, že to je u nás normální. Jako řekneme, že to je u nás normální. A my jsme to prostě nemocná společnost. To je nemocná ne v smyslu, jako, že se budeme muset léčit, ale že to prostě nefunguje. Jo? Umět zpracovat s traumatem, jo? Umět ho prostě transformovat, umět ho zpracovat, protože pokud je trauma nespracovaný, tak možná právě proto to vyústí v takovou tragedii, jako je prostě nasednout na nějakou a vybít si tu energii. Jo? Takže vlastně cílem vlastně toho, že jsou klinické praxe, že jsou psychoterapeuti, že jsou prostě různé arteterapie, to je umět zpracovat s traumatem a vrátit se do toho života. Že? Ale lidi, kteří třeba nic takového nedělali, tak hledají, že jo? Je pokud podvědomě, že tam něco stane, tak hledáte, jo? A určitě to najdete buď na výstavách nebo někde, ale filmu, a to vás něco osloví a začnete hledat dál a dál, jo? Pracovat s traumatem, umět zpracovat tak, aby se ten člověk mohl vrátit normálně mezi lidi, mezi normálně, nechci říct, že ale sám do sebe. No, přesně tak. To je vlastně i cílem, proč asi tam přišlo zajímavé ještě to téma toho vytěsnění. Myslím, že se párkrát naťuklo a my jsme ho nerozebrali. Ale jakoby na začátku se tam naťuklo to téma vytěsnění, jako třeba v té konkrétní situaci, třeba tvojí, kterou jsi popsala, jakože to je vlastně vtip nebo něco, že to je vlastně vtipný, nebo že kdyby se nestal tobě, ale někomu úplně jinému. Nebo i to, i ten jako vztah k vlastnímu tělu, to je jaký forma vytěsnění, jako kdyby to tělo nepatřilo mně, anebo to může být i společenské vytěsnění právě toho tématu, jakoby ty věci celý, jakoby. Takže tohle to mi tam přijde nějak hrozně jako podstatný, no. To... Tak já jsem vlastně o tom vzala ve svý diplomu, tak o tom měl, jo. Vlastně... Nejvýraznější respiratory, jak je to totálně bez emocí právě, že to je jako hrozně závažný, ale právě to úplně jako bez... naprosto bez emocí, dokonce jako ty oči prostě... představivosti nedotěla, aby vedli, že to vybavuješ, tak proto jsem chtěla taky ještě, aby vlastně nějaký kontaktovala tady na to. Já jsem taky možná vzpomínat, protože to je Alexandra určitě by o tom dokázala dělat přednášku, že to vlastně velká jako téma, velký téma, ale vlastně tu potřeba jako to tělo odpovědět od toho zážitku, to je něco, co podívat je vlastně to jediný jako chlánický mechanizm, který má k dispozici. Oni nemůžou jako fyzické ovládnit, nemůžou nikomu utíkat. Takže jediný způsob, jak můžou utíkat, je tím, že vypnou jako to vědomí nebo ty pocity. A po mně bylo zajímavé, jaký si vlastně o tom vypavila, jak vlastně napřed byl ten film a jenom potom to viděl a jenom potom si pochopila, co se tam stalo, že vlastně že nějakým způsobem i si to sama potřebovala, takhle možná si to pochopila vidět a si pochopila, co se tam stalo. Já si myslím, že ty jako se hodně soucitím, že já vlastně dělám takovou věc a pak jsem jako takhle. To, že vlastně tam ten pocit je. A že je hodně věcí, co to tělo pamatuje, ale vlastně vědomě člověk třeba úplně ne, nebo to neumí verbalizovat a pak jako ale v tom těle to je. A pak vlastně tím, že nějakým neverbalným způsobem to dá jako snad je si pustit ven. No já nevím, nikoho. Ještě něco. Všichni se toho dalo spousta. Já to vždycky téma vracím na celou společnost. Já si myslím, že ženy se musí sami bojovat za svůj půlku světa. Protože ta druhá půlka to nás neudělá, když to možná může znít jako zvláštně. A to si myslím, že je hrozně důležité, že to je těžký chtít po někom, komu se staly tak jako hrozný věci. Ale myslím si, že pořád ta síla, třeba co se zvedla ohledně toho domácího násilí, takže to byly ty ženské neziskovky, že tady je potřeba, aby přišla třeba nějaká osoba, která nějakým způsobem se s tím identifikuje nebo sama se k tomu vyjádří a zasadí se o ty jakoby celospolečenské změny. Já když se zase vrátím k tomu Norsku, nechci být otravná, ale tam byla třeba ta situace nastala, kdy vlastně
premiér se veřejně přiznal k tomu, že vyrůstal v rodině s domácím násilím. Udělal si jako svůj vlastně politický program, nevím, jestli to bylo 10 kroků nebo jakých kroků jako proti domácímu násilí, proti násilí na ženách. A stalo se to úplně jakoby společenskou normou. Takže já si myslím, že to můžou být i jednotlivci, kteří nějakým způsobem se zasadějí o změnu té společnosti. Já vždycky na těchto akcích uvádím jako pro pozitivum, jako projekt, který mě se hodně líbí, někteří z vás už to možná budeme slyšeli, a to je projekt z Ameriky Moje sídla neublíží, který je vlastně na středních školách pro chlapce, kteří jsou právě přesně v tom věku, kdy nabírají sílu, nějakou sexualitu a vlastně mezi sebou tam mají podpůrné jako skupiny, mají pro sebe vlastně kampaně, které probíhají v těch kampusech pomocí těch jako rozhlasů nebo letáků, kde vlastně si sami sobě jako sdělují, že jak vlastně nastavit ten vztah s tou vlastně stejně starou spolužečkou, že vlastně včera jsme někde byli a ona řekla ne, tak to bylo ale opravdu ne. Jakože se to tam ujalo, je to na mnoho jako středních škol a spousta herců se do toho zapojila, spojila s tím svůj tvář, jako mužský herců. To znamená, že to tam probíhá po té linii, kdy jako oni sami mezi sebou si sdělují, jaká je ta norma. To si myslím, že může být ta cesta, jak některé věci třeba změnit ve větším měřítku. A to je zajímavé, že v zálemíči a na západu hodně změní situace takové organizace typ jako Survival jako, a že vlastně tady nic takového se pozdřím neexistuje. Že to vlastně v pořádě jsou ty odvolníci, které mě vyrovnovaly, ale nejsou ty, které mě vyzrvní. Vlastně ty v Anglii, to je to jako, to se to nemělo hodně. Myslím, že hodně vyvinul jako ten občanský sektor. Jsou to ty profesionální jakoby neziskovky, ale že zatím nestojí ta masa těch lidí, jako, že když víte někdo někam vyjádřit svůj názor, tak tady pozbyla se taková ta občanská. Jako. A třeba když jste měli dneska tu konferenci, tak když máte takový, tak zvete tam i lidi, kteří to sami zažili, aby vypadili jako za své příběhy nebo? Ne. A důvod je ten, že my třeba, i když se na nás novináři obracejí ohledně toho, že chtějí slyšet příběhy, tak my se k tomu striktně jako odmítat dostavíme. No, důvod je ten, že je to opakovaný trauma pro tu osobu, jako my nechceme, aby to dalo. Ale já třeba teďko, já jsem na odvod jsem četla, jako popsala jsem zkrátce, co se mě stalo, po mně to nebyla opakovatelná. Pro nás je to protože vůbec zase všechny. Protože jsem jako to pracovala nebo je v tom filmu, vlastně jako jinak vzniká taková situace, že ty ženy tam nevidíš, vidíš tam jenom ty čelní jako čelní obličeje a svými hlasy, ale po lidi, kteří to zažili, tak nemají s kým identifikovat. A taky nemají možnost vidět, že ok, mně se to stalo, já jsem vlastně v pořádku. Jakože tam vlastně takový ten... No ale na druhou stranu je jeden názor, který říká, že vlastně když ta žena třeba dejme tomu v případě domácího násilí, vidí tu ženu, která je vyobrazená s těma monoklama, s těma nějakýma vlastně jako vizuálníma zraněníma, tak se zase jedna ta strategie byla, že se s tím nechtějí identifikovat. Tohle nejsem já. Jo, tohle se nestalo mně. Jako, že myslím, že je důležitý, když člověk mluví jako o sobě, je důležitý, aby napřed byl s tím vyrovnávaný, jako aby viděl, jak to může mít plně jako osobní důsledky a tak. Ale taky jsou lidi, kteří už jako schopni to dělat. Jako třeba to video, které já pamatuju, to je... My když víme, že někdo jako je ochoten to udělat, nebo naopak chce, tak jsme měli případ opravdu brutálního domácího násilí, kdy žena zůstala prostě nepohyblivá, zůstala invalidní, odkázaná na pomoc okolí a bývalý jako tyran partner vlastně zůstal s těma dětma a ona byla v nějakých zařízeních. Vlastně de facto ona po nás nechtěla žádnou jakoby pomoc, ona nám to chtěla jen říct. A chtěla, aby se to dostalo dál, my jsme to potom nějakým způsobem jakoby publikovali, ale ne nějak jako masivně,
A samozřejmě, když ta žena to chce, jako žena chce tím pomoct, tak s tím nějakým způsobem pracujeme, ale na druhou stranu my považujeme třeba tyhle konference, na kterou si se teď ptala, že my se právě snažíme, aby ta debata byla nějakým způsobem odborná, aby jsme argumentovali tak, aby ty naše hlasy byly slyšet. To je takový pojem, který jako, já to nevím, jak se to říká česky, jestli se to vůbec v češtině říká, ale expert per experience, jako nemyslím, že může být na tom větší odpolník, než člověk, který to zažije. Já mám jako 20 let zkušenosti, to je 20, jako. No, ale je opravdu velká většina lidí na to nechce, aby byli s tím identifikovaní, notabene před veřejností, to znamená... Ale to právě, když nikoho nesve, neexistuje jako takový platformy, až onlineový platformy, tam někdy jako může o svoje jako příběhy sdělit a tak, tak pořád jako jim říkáme, vlastně máte se za to stydit, máte jako zůstat jako schovaný. Ale přijde, že je strašně ohladuješ. A navíc jako, říkáte, my jako by víme líp, než ví, co potřebujete, jako, že my víme, že po vás to bude to, jako, to si nějaká plánovat. No, my spíš máme různé typy akcí, které pořádáme. Podle toho, co proběhlo dneska, bylo hodně cílené na to, aby se změnilo něco v té struktuře těch úředníků, tam, kde my potřebujeme, aby bylo víc těchto klinických psychologů na těch ředitelstvích a podobně. Jo. Prostě to jsou nějaké aktivity. A pak máme aktivity, kdy jsme spojili naše jméno, naše organizace s jednou spisovatelkou, dnes je Klára Bártová, napsala knihu, která se jmenuje Rok Patrika. Je to prostě rok ženy, která žije s agresorem, má s ním dítě, prostě je to velice silný příběh. A i s ní pořádáme prostě akce, kdy ona to má jako autorský čtení. My k tomu máme, můžeme dát nějaký komentář, máme tam lidi různě, prostě veřejnost, odbornou, neodbornou, je to prostě mix. Jde o to, že my ty aktivity máme rozdělený tak, aby jsme fakt prostě cílili na místa, které potřebujeme. Potřebujeme pro ty klientky, aby se změnili. Aby se změnili bohužel v té struktuře, která nás obklopuje a která může pomoct těm obětem nějak přesně vrátit se do reality, vrátit se prostě do normálního života, do kvalitního života, prostě to. Takže, ale já s tím přesto nesouhlasím, s tím odhalováním identity. Prostě po těch letech myslím si, že má to dopad na zaměstnání, na život dětí, svých rodin. Já si prostě nemyslím, že je úplně dobrý věc. To je potřeba změnit, Ale to je představa toho, že někdo věří sám. To je potřeba změnit, že má se dát, když o tom pomluví, tak kvůli tomu svatý pláci, nebo tak, že to svatý. Já tomu rozumím, ale pro ten dopad na ten konkrétní život, to znamená, když mi řekneme, komu se to stalo, co se tam stalo, tak to prostě má opravdu praktický dopad na prožívání života toho člověka. A prostě ten člověk... Oni sami řekli, to je jako něco jiného, jako víc než když ty vybavíš o nějakém případě, než jako ten člověk tam přijde a vybaví sám osobně. Tak by to může být forma toho komunikace, nebo forma toho sdělení, možná docela podstatná, ne? Jako by forma, jako kde to řekne, jakým způsobem to řekne. To určitě. Takže to je tam asi možná něco, že? Když já myslím, že tady to asi musí vzejít prostě od těch, co si prošli tím problémem, ne od té organizace, která řeší jiný problém. Mně jde, že ta absence té organizace v Čechách a stejně tak absence toho, že tady neexistuje ekvivalent, není známý ten termín rape culture, že to spolu jako souvisí a že to je nějaká jako širší společensko-politický problém toho, že jako problémy, který zažíváme, jsme naučeni je vnímat, jako že jsou naše jako problémy a ne, že jsou, a nejsme zvyklí je spojovat se společností. Myslím já. A myslím si, že to je takový trošku dědictví, jako, nevím, prostě nějaký postkomunistický dědictví. No. Čili vlastně nějaký taky společenský trauma, nebo tak něco má. Že prostě to nejsme jako...
že my těch traumat jakoby máme v tolika oblastech, jo, že prostě, jako, myslíte, že teď je toho prostě jakoby i na tu společnost jako takovou je toho strašně moc, jo, nebo možná je to můj osobní názor, to vnímám já. Že i podle mě to je ta žena, která prostě takhle veřejně vystoupí, tak si vlastně tak jako si myslím, nebo tak si představuju, že vlastně tomu předchází nějaký pochopení, že to je prostě, že to není jenom její problém, že to prostě je celospolečenský, politický problém. Já si myslím, že ženy málo píšou třeba o tom feminismu, že tady málo kdo to formuluje, jako třeba to přečtu spíš v angličtině, než by tady byl někdo, kdo to jako téma jako o něm mluví nebo píše. Přečtěte se do Patrika. Tématu si myslím, že i ženy se sami umí se s tím v podstatě nějak spojit, protože je to, tak má to tady hodně. Tak jako když já stavím dostat ty páty, tak půjdu jako. Já myslela jsem konkrétně s tím tématem jako feministou nebo nějakého boje za ženskou, za to, aby ženský hlas byl víc slyšet, tak to není úplně nic, co by bylo společensky podporováno, takže myslím, že to s tím hodně souvisí. Tak je to vyřešený. Možná, že bude dobře, když se dovíte, jak to vlastně probíhalo v těch 90. letech a proč vlastně feminismus zahynul na ulici. Jo, jako v 90. letech se o feminismu mluvilo, bylo to prostě i v denní tisku a v Praze a v Bratislavě fungovalo několik jako organizací, které prostě se tím nějakým způsobem zabývaly. Proč? Řekněme se, proč najednou jako o 20 let, jako zhruba, nic takového není. Jako, co se stalo, co se vlastně takového hrozného přihodilo, že najednou prostě jakoby nic nejde. A zjistilo se prostě hrozně jednoduše, že nejenom tady u nás, ale i v Americe a různě jinde, jenom že v jiným jakoby harmonogramu časovým, jo, jako nějakým jiným algoritmu se odehrála jedna ta samá věc prostě, že potom jako se ta věc, ten feminismus nějakým způsobem jako projevil na veřejnosti a vznikl konflikt, protože samozřejmě jako byly hlasy proti, které to zesměšňovali, tak se v podstatě ta záležitost uklidila do akademického prostředí, jo? Navíc někde jo, někde ne, no v Bratislavě jo, taky trochu, jako v Praze taky trochu jo, ale nic víc, prostě je to akademická disciplína. A teď se ptáme, jako to samé se stalo ve Spojených státech, je to v podstatě univerzitní záležitost, to samé je Německo a Francie a tak dále. Tak co se vlastně stalo? Stalo se to, že prostě feminismus nikdy neměl opravdu jakoby praktické překlopení. To znamená, nebylo hnutí. Hnutí bylo jenom v 60. letech v Kalifornii a něco okolo 68. se odehralo v Itálii a v Německu. Ale nic víc. No? U nás, ve východním bloku, prostě nebylo nikdy žádné hnutí v 90. letech. To byly intelektuální, já to prostě pracovali. Ačkoliv jako to nejdůležitější téma, který jsme se báli tehdy otevřít, bylo, že proč ženy vydělávají méně než muži. Což teda není nijak jako nějak ani sexualizovaná, ani zdávně to ani rozhodně nějak podmíněná otázka, proč za tu samou práci dostane žena méně peněz než muž. My jsme si to nedovolili otevřít, protože ženy bránily muže proti feministkám, jo? Jo, to je hrozně důležitý moment. A proč asi ženy bránili své muže proti feministkám? No přesně proto, že co dělají zneužívané ženy, když brání své manžele, které je zneužívají a říkají, no před, protože se jich bojí, jo? A tak je potřeba prostě říct, že strach jako zabil feminismus, jo? Strach žen a jako, já bych řekl jako přehnaně velký smysl pro humor mužů, konkrétně slovenských a českých intelektuálů, kteří si z toho prostě jako intenzivně dělali prdel. Pacifismus.
pracují v tom, v tom, mezi nima, jeden z nejvtipnějších, že jo. Prostě, ale fakt byl ten, prostě, že to jsou hráši. To byli všichni, že jo, jako jediný, jestli ten Havel, jak psal, jak tam měl, že feminismus je dada, že jo, vlastně v českém prostředí, tak jako byl jediný, který jako by relativně neutrálně se o tom vyjádřil, a jinak vlastně všichni tady to tvořili a ty myšlenky, které jakoby po pádu komunismu nejenom tady byly přijímaný, tak tohle bylo přesně, že oni to neprotlačili, takže to prostě zapadlo. No. Takže o feminismu dneska nikdo nepíše. Ale je fakt, že tady prostě chybí jako ta širší, ale širší základna nějaká. Není diskurs, prostě není živý diskurs, opravdu. Jako ne, že vy nepíšete, samozřejmě jako děkujeme, jo, ale prostě ten problém je v tom, že ve skutečnosti prostě existuje nějaká Zuzana Kicková nebo Hana Havelková nebo někdo, kdo prostě jako pracuje s teorií. Naštěstí to diseminuje prostě do určité části mladé generace, jo, jako výborně, jako to je nějaká práce. Já neříkám, že to je úplně marný, ale když to porovnáte s tím, co se stalo, proč v Německu jako přece jenom jako feminismus tam taky jako neexistuje v uvozovkách, ale v tom pragmatickém každodennosti přece jenom jako říct, že jsem feministka, nebo říct, že prostě žena je subjekt a ne objekt, prostě nevyvolává žádné žertování. Jako nikdo nemá potřebu žertovat, jo? Jako to je hrozně důležité, protože ten žert tady jako znázorně je to hysterie, jo? Je to těžké. No, Němci nemají smysl pro humor. Němci mají smysl pro humor, jako i Slováci dokonce mají smysl pro humor. Divili byste se. No, já si nemyslím, že je to jako jenom strach těch žen, že se jako nechtějí přihlásit k tomu feminismu. Já si myslím, že to je jako i určitá možná jako pohodlnost té staré struktuře a nějaká obava z té svobody, kterou by mohli dostat. Jo, to já si myslím, no, tady, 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 ano, to je úplně přesný, protože ta zodpovědnost je úplně hrozná. Víte, jaká byla první reakce Jiřina Šiklová, někdo o tom psal. První reakce, hned jak upadl, jak komunismus se zhroutil, a přišli sem ze západu feministky a oslovovali ty disidentské ženy, tady prostě Němcovou a tak dále, prostě ptali se jich, jako, jak to tam bylo, jako muži, ženy v tom disentu a tak dále. Oni všichni řekli, jako, děte to prdele, tady jsme všichni rovní, jako co na tom, že jsem byla žena, tak já jsem zrovna tak jako můj muž a všechno tak, jako, tady vůbec nebylo nic takového, že jsem byla diskriminovaná. Pak se ale zjistilo, že oni psali na strojích a muži jim to diktovali, jo. Jako, já jsem teď byla na takový, možná jste tam byli taky na, co to bylo, dissent a feminismus, nějaký debaty, a tam ty přednášející nějakým způsobem se snažili jako z toho, že ty ženy to přepisovaly, vytvořit to, že byly jako větší hrdinky. No, ale to já jsem jim to pověděla. Pak se udělala sociologická studie, a myslím, že to dělala právě Havelková, já to nevím určitě, já si nic nepamatuju, ale sociologická studie, kde se zjišťovalo touhy žen, jako se změnou režimu, jako co to je, že obrovské procento žen říkalo, konečně nebudu muset pracovat, budu doma a muž bude nosit peníze a já se budu starat o své tělo a duši a všechno ostatní, jo? Jako to znamená, že oni se vlastně, první reakce na svobodu byla, že se vzdávají možnosti převzít zodpovědnost, jo? Jakože nebudou nic dělat, budou jenom sedět doma a tím přinesou jako peníze a kosmetiku, jo? Jako ono je to možná to je vysvětlitelné, jako opravdu, jako když si nemůžete koupit podprsenku, jako nevím, jako je to problém, to udělat, tak pak ji budete chtít, že jo, když dostanete možnost, tak řekněte, dejte mi ji a já už jsem klidná, jo, jako, ale časem prostě, časem se tohle teda mění, ale ta první reakce, ta zodpovědnost, jako převzít tu zodpovědnost za sebe, je opravdu zatím možná jeden z psychologických problémů. Ano.